přistoupili k programu dnešního kulatého stolu. Já bych chtěl velmi požádat všem organizátorům, chtěl velmi poděkovat organizátorům tohoto kulatého stolu a poslanecké sněmovny parlamentu České republiky, že nám umožnili tento seminář, tento kulatý stůl. Chtěl bych omluvit pana inženýra Kolovratníka, místopředsedu hospodářského výboru poslanecké sněmovny parlamentu České republiky. Omlouvá se, bohužel s námi dnes na tomto semináři nebude. Nicméně bych rád přivítal pana magistra Holomčíka, místopředsedu podvýboru pro lesní hospodářství poslanecké sněmovny. A tím tomu předávám slovo. Tak, vážené dámy, vážení pánové, já budu velice stručný a na úvod bych vás chtěl lidi všichni přivítat, poděkovat za to, že jste dneska přišli. Ten důvod, proč jsme uspořádali dneska tady ten seminář, vychází mimo jiné z situace, kterou asi všichni vnímáme i díky médiím, i díky nějakému poznání skutečného stavu. Ta situace v Českých lesích i v souvislosti s kůrovcem není momentálně příznivá. A z různých zdrojů se ozývá, že certifikace FSC může být jedním z těch nástrojů, respektive to, co z toho vyplývá, jak změnit přístup k hospodaření v lesích. Zase z jiných zdrojů se ozývá, že tomu tak úplně není. A já doufám, že tady v našem poslanecké sněmovny ta debata, která proběhne, tak se snad jiným a udělat více jasno v tom, vlastně, jak to ve skutečnosti je. A to je asi tak všechno. A jenom si ještě dovolím se omluvit, já za chvíličku budu se pustit na chvíli tenhle sál kvůli jednomu hlasování ve sněmovně, potom se vrátím tady až do konce. Děkuji. Tak děkuji, pane poslanče. A možná bychom tedy přistoupili k tomu předem danému schválenému programu dnešního jednání, dnešního zasedání. My jaksi jako Asociace českých nábytkářů jsme spoluorganizátorem tohoto kulatého stolu. A to, proč vlastně tento kulatý stůl nějakým způsobem jsme spoluorganizujeme, tak bych požádal, jestli by nám řekl pár slov pan inženýr Radek Večeřa, který je viceprezident Asociace českých nábytkářů, s tím, že tedy musím omluvit pana inženýra Čutku, který je prezidentem, ale dneska se zúčastnit bohužel nemohl z důvodu důležitých jednání. Dámy a pánové, dobrý den, děkuji panu tajemníkovi za slovo a chtěl bych vás taky pozdravit a velmi mě přivítat na tomto pro nás velmi důležitém zasedání, jak jsme se podařili problematiku FSC posunout na nejvyšší patra. Jak určitě z plodné diskuze bude patrno nás jako nábytkáře, které jsme zaměstnávali přes 30 000 zaměstnanců a byli špička v oboru v celé Evropské, měli vysokou přidanou hodnotu. Naše branže není tam, kde byla před těmi lety a chtěli jsme s tím za asociací něco udělat. Takže ještě jednou vás vítám a doufám, že debata bude plodná a je prospěšná a bude prezentováno zde obou křídel, to znamená ze strany dodavatelů i ze strany tím mám na mysli lesní část i ze strany jaksi nás, uživatelů, najdeme společnou řeč, jak tento velice důležitý a velký problém posunout a řešit. Děkuji. Takže děkuji za úvodní slovo a já bych požádal pana inženýra Dudu, jestli by nám něco řekl o tom, co vlastně certifikace FSC je, protože to je něco, o čem se zde budeme bavit. Je to něco, co český nábytkářský průmysl
na našem území zoufale potřebuje pro svůj další rozvoj a pro vůbec další existenci. A tímto bych tedy předal slovo. Prosím. Děkuji za slovo. Vážené dámy, vážení pánové, pěkné dopoledne. Já teda, většina z nás asi FSC víceméně znají, nicméně mám tady krátký vstup, kdy si FSC představím, ukážu pár čísel a snad to bude nějaký vklad třeba do diskuze. Takže lesní certifikace je nějaký výrobní systém, který definuje šetrné lesní hospodaření a zajišťuje, že výrobky pocházející z takhoto obhospodářených lesů mají nějaké označení a dostanou se vlastně i na trh ke koncovým spotřebitelům. Jde primárně o lesy hospodářské a systém nevznikl kvůli tropickým lesům, ale je to kvůli zlepšování hospodaření ve lesích všude na světě. My definujeme šetrné lesní hospodaření obecně, Aleši, jako takové, které se snaží vyváženě zohlednit tyto tři aspekty. To jsou klíčové vlastně i zájmové skupiny potřeby, které se v lesích objevují. A my se snažíme, aby ty pravidla, aby to hospodáření bylo co nejvíce vybalancované mezi těmito zájmy. Prosím další slide. FSC vzniklo v roce 1993 a založilo ho několik set vlastně členů z tady k velice pestré palety zájmových skupin. A ta struktura nebo ty pilíře jsou důležité pro naši strukturu. Všichni členové jsou zařazeni do nějaké sekce. Jsou tam ještě nějaké podsekce, kde se snaží vybalancovat zájmy tzv. Rozvojových a rozvinutých zemí. A vlastně veškeré hlasování, které probíhá, se vždycky snažíme dojít ke konsenzu. Pokud to nejde, tak se hlasuje, ale vlastně vždycky se na to musí shodnout všechny tři sekce. Nemůžou dvě sekce přehlasovat tu třetí. Tady je rozšíření na světě. Co se týče lesní certifikace, v současnosti je to nějakých 200 milionů hektarů, distribuující více na té mapce, je to v nějakých 85 zemích. Tady vidíte teďkom převedou mapu, co se týká toho navazujícího zpracovatelského řetězce, kde těch certifikátů je uděleno nějakých 34 tisíc. Jsme dlouhodobě nejrychleji rostoucím systémem, jak už v lesním hospodaření, tak i v těch zpracovatelských certifikátech. Když se stoupíme na tu českou úroveň, tady vidíte nějaký graf, jak se vyvíjí počet firm s certifikátem, což je v současné době nějakých 270 těch certifikátů mění, protože jsou nějaké skupinové certifikáty a podobně, proto to rozdílné číslo na těch firm nějakých 270 v Česku, které obchodují, zpracovávají nebo prodávají FSC výrobky. Když to porovnáme s vývojem rozlohy lesů v Česku, tak ten trend je dlouhodobě stagnace, byť v posledních letech se rozšiřuje o menší majetky, většinou obecní, těch vlastních lesů, těch subjektů je dohromady 22, které ten certifikát mají. Je to asi nějakých 53 tisíc. Tady rychle projedu chronologicky, jak se přidávaly ty certifikáty v Česku, abyste měli zhruba představu, kde ty certifikované lesy jsou. Tady ty tečky, co teď přibývají, to jsou obecní lesy nebo městské lesy, které patří do té skupiny Milana Hrona, což je ta skupinová certifikace. Dohromady, jak jsem říkal, je to 53 tisíc hektarů, asi 2% lesů v České republice. Úplně velice krátce, schematicky, o co FSC jde. Tady máte tři velice hrubé základní způsoby hospodaření v Česku, kde to
horní, prostě pasečné, je to, které převažuje, no, převažovalo, a my z FSC vlastně ten standard snaží podporovat lesníky, aby hospodařili těmi jemnějšími způsoby, čili těmi spodními dvěmi, případně nějakými variacemi. Náklady na certifikaci můžeme rozdělit na přímé a nepřímé. Teď mluvím o té certifikaci lesních majetků. Přímé to jsou ty, které asi účtuje certifikační firma, tam záleží na velikosti toho majetku. Ten rozsah je od třeba těch menších vlastníků, kteří můžou zaplatit 10-20 korun za hektar, po tady ty velké nebo úplně největší, kteří by mohli platit za rok při těchto rozlohách ty ceny, které tam vidíte. Můžou připadnout samozřejmě i nepřímé náklady, které souvisí se změnou hospodaření případnou. Nicméně tam, kde se hospodaří už nějakým šetrným způsobem nebo podle standardu FSC, tak tam ty náklady můžou být minimální, související s nějakou třeba administrativou a podobně, ale už to nejsou žádné závratné částky. Ty benefity, které FSC přináší, jsou různé, z různých pohledů. Platí to geograficky, jinak může se to samozřejmě měnit i v čase, ale jednou z těch možností, která třeba v Česku teďkom platí, tak je to, že se za FSC dřív přidává, ty bonusy jsou různé, můžou být třeba až takto veliké. Další výhodou pro vlastníka lesa může být už jenom odbyt. No, to je prostě věc, kterou vlastně v současné době vlastníci lesů také můžou ocenit. Další věci, kterým FSC vlastně nabádá, je zaměstnávání místních lidí. Snažíme se taky motivovat, aby to dřevo šlo i menším dřevozpracovatelům. Samozřejmě s tím je spojena i vlastně výhoda, pokud se tady z českého dřeva budou vyrábět finální výrobky, které mají největší přidanou hodnotu, tak to samozřejmě větší výhoda, než když se odveze surové dříví, což Česká republika je velkým vývozcem, ona hlavu si myslím největší vývozce dřevní suroviny. Pak je tady řada nefinančních benefitů, což souvisí se stavem těch lesů, kde po vlastně aplikaci standardů může docházet k zvyšování stability, zajišťování produkce dřeva pro některé vlastníky. To může znamenat i nějakou nezávislou kontrolu toho způsobu hospodaření, třeba pro obecní lesy. Taky to vlastně nastavuje nějaké pravidla nebo nějaký způsob komunikace s těmi místními lidmi, s těmi zájmovými skupinami, které v tom certifikovaném lese mají nějaký svůj zájem. Pro některé vlastníky lesů je to prestiž, rozhodnou se čistě kvůli prestiži, že FSC chcou. Český lesní standard vytváří naši členové. Mám asi 30 členů, tak jsou rozděleni do těch tří skupin podle toho, jaký zájem u nich převažuje. Čili není to kancelář, která by zaměstnanci kanceláře, kteří by rozhodovali o tom standardu, ale je to zase nějaké plénum, kde se snažíme konsenzem dojít k těm pravidlům. Pokud se ke konsenzu nedojde, tak podobně na té mezinárodní úrovni, tak ty principy jsou vlastně stejné, že se hlasuje, ale všechny sekce s těmi návrhy, s těmi pravidly musí souhlasit. Myslím, že poslední jakoby slide bych chtěl jenom říct, že vlastně teď probíhá revize těch standardů, už probíhá tomu skoro rok vlastně. Ale spíš jenom pro představu, je to proces, který je předem daný, má své nějaké pravidla, nějaké termíny, nějaké lhůty. A tady spíš jako pro představu, s čím vším vlastně se ještě budeme muset potkat, než dojdeme k nějaké nové verzi standardů, což jsou veřejné konzultace, kde jsou vlastně nějaké fixní dva měsíce, kde ten standard musí jít, kdy se venku musíme rozeslat zájmovým skupinám, aby se nám k tomu vyjádřili. Potom ty připomínky musíme zpracovat, musí zasednout standardizační komise, která se s těmi připomínkami musí nějak vyrovnat. Budeme dělat terénní testování toho standardu,
po každé vlastně nějaké změny toho standardu vlastně musí zasednout standardizační komise, která prostě ty připomínky nějakým způsobem zpracuje. To je potřeba připravit tu finální verzi, musíme svolat volnou hromadu, která ten standard musí schválit. Potom se musí standard přeložit, musí se napsat zpráva z průběhu té certifikace. A nakonec z českého pohledu se to posílá do naší centrály BONu, která ještě vlastně kontroluje a finálně schvaluje tu podobu standardu a kontroluje, jestli to vyhovuje vlastně těm mantinelům, které my máme dané vlastně při tvorbě toho standardu. To znamená nějaké mantinely, nějaké principy, kritéria, teď nově už i nějaké detailnější indikátory, které musíme nějakým způsobem zapracovat, pokud jsou relevantní. A taky se občas někdy stává, nebo není to úplně jako zřídka, takže se ten standard vrací k přepracování. Takže z toho výhledu, který máme teď, v jaké fázi jsme, s tím ještě, že jsme vlastně začali nad tím standardem a za to jsme rádi komunikovat i s Lesy ČR a v Lese, kde máme myslím velice konstruktivní praktická jednání v Lese, kdy se jezdíme dívat přímo vlastně do těch porostů a ty témata, které Lesy České republiky a v Lese vnímají, že by bylo potřeba o nich diskutovat. Takže při všech těch lhůtách, tak nám z toho vychází, že úplně nejdřív ten revidovaný standard, ta nová podoba se může objevit a může začít platit, být schválena vlastně v druhé polovině roku 2019. A to byl poslední slide, takže děkuji za pozornost a když budu nějaké dotazy, tak já odpovím. Tak já děkuji panu inženýrovi za jeho prezentaci. Nyní bych si dovolil přispět svoji trošku do mlýna i já. A já bych vám zase rád chtěl prezentovat pohled velké řady výrobců nábytku na potřebu certifikace FSC. A to a zdůraznit ten fakt, že to třeba nejsou obchodníci nebo obchodní společnosti nebo nějaké nákupní skupiny, které by si vymýšleli, že potřebují nějaký standard, nějakou certifikaci, nějaký certifikát, ale že to jsou požadavky trhu, tedy konečných zákazníků, kteří si přejí kupovat výrobky, které mají vysokou přidanou hodnotu a samozřejmě součástí vysoké přidané hodnoty je i ekologická zátěž, kterou výrobek vždycky na celý systém, ekosystém, na celou naši planetu v důsledku má. Statistické údaje, které bych vám chtěl ukázat, jsou od Českého statistického úřadu a od společnosti Apicon. Něco jsou do počty Asociace českých nábytkářů. Tady na tomhle grafu bych vám chtěl ukázat ty modré sloupce, je produkce nábytku, která poměrně roste v posledních letech. Samozřejmě zde byla krize někdy 2010-2011, takže tam byl jistý pokles, nicméně od té doby rok co rok zaznamenáváme růst. Ty červené sloupce, tak to je export, kolik nábytku se od nás tedy vyváží, a zelený je import, který tedy též každý rok roste. Tady je ta křivka trošičku delší a tady jsou i ta léta té krize, jak jsem o něj zmiňoval. Navíc zde máme žlutou křivku, která vykazuje spotřebu nábytku v České republice. A jak vidíte, tak od té krize ta spotřeba až tak neroste a ty dobré výsledky českého nábytkářského průmyslu jsou zejména dány tedy svojí exportní úspěšností. Byť tady máme jistý pokles v posledních dvou letech v té exportní výkonnosti, tak celkový objem těch exportů stále roste a to je poměrně důležité.
Co je ještě takový zajímavý a možná důležitý údaj je, že je cena exportovaného nábytku. Když si vezmeme, přepočítáme na 1 kg, kolik stojí průměru nábytek, tak sice zde dochází v loňském roce k určitému poklesu, tak jsme na nějakých 76 korunách za kilogram nábytku. A to je plně všechen nábytek, včetně čalouněného a podobně. Nicméně, pokud se podíváme na import, tak ten import již, co se týče ceny na kilogram, již druhým rokem klesá. A navíc je zde patrný ten rozdíl, že zatímco my vyvážíme za nějakých 76 korun, tak se k nám dováží za 50 korun. Znamená to, že z Česka se vyváží nábytek s vyšší přidanou hodnotou. Vyváží se zejména na sofistikované trhy. Partnerem číslo jedna je Německo a vůbec země Evropské unie, takže ten export je určen pro zákazníky na vyspělých trzích. První vlastně takovou velkou vlaštovkou v požadavku na certifikáty FSC je společnost IKEA. A já bych v tomto chtěl zmínit, že IKEA je jednoznačný a absolutní lídr na trhu. A na celém světě neexistuje druhá IKEA. To z toho důvodu, že neexistuje druhý řetězec, jako maloprodejní řetězec nábytku, který by působil globálně po celém světě. Ty jiné řetězce jsou také velké, třeba německé nebo jihoafrické a tak dále, tak jsou také veliké, nicméně nepůsobí globálně. Oni působí potom v několika zemích, působí třeba v 5, v 10 zemích a to je vše. Té IKEA se skutečně povedlo oslovit plošně, globálně zákazníka se svými produkty, kterými na sebe navazují. A jako koncept a s tímto konceptem je celosvětově velmi úspěšná. Společnost IKEA dlouhodobě svůj přístup k zákazníkovi staví na ekologickém přístupu. A to nejenom, když zde mluvíme o tom, jaké jsou jejich požadavky dneska na produkty na bázi dřeva, ale těch příkladů zde najdeme určitě mnohem, mnohem víc a skutečně celou řadu. Tady jsem si vám dovolil ukázat, jak asi obratově si ta IKEA stojí. Jak jsem zmínil, že ty další řetězce jsou třeba v tom světovém pohledu také veliké, tak v podstatě dvojka Walmart americký zaostává velmi značně. Třetí je ten zmíněný jihoafrický Steinhoff a tak dále. Až potom vlastně dáme někdy na 13 jsou teprve nějaké německé řetězce, na pátém je rakouský. Takže takhle vypadá ten pohled ve světě. Takhle vypadá přibližně v Evropě. Ten odstup té IKEA je ještě markantnější. Možná je to dáno i tím, že IKEA má své kořeny v Evropě a toho evropského zákazníka stále oslovuje jaksi nejlépe. Takže z tohoto důvodu bych chtěl i osvětlit, že jaký je ten přístup společnosti IKEA? Oni prostě potřebují jeden celosvětový důvěryhodný certifikát, který prokážou, že ty výrobky, které oni prodávají, neplundrují přírodu, že zatím nezůstávají nějaké vysečené holoseče a podobně. Jak se již tato diskuze rozpoutala a IKEA vydala svoji strategii 2020, což je plán do roku 2020, kdy hodlá prodávat 100%
výrobky na bázi dřeva nebo ze dřeva pouze s certifikátem FSC, nebo v současné době ten jejich požadavek splňuje pouze certifikát FSC. Oni se nebrání tomu, aby i jiné certifikáty toto splňovaly, ale bohužel tohle to asi není úplně otázka několika let, několika příštích let. A my jako výrobci nábytku toto musíme řešit ve výhledu roku, řekněme, nebo dvou, a spíše letošního roku. A jak se tedy ukazuje, tak jak oslovili někteří novináři jiné řetězce působící v Česku, tak jsou to i další řetězce, kteří plánují jít cestou, kterou kráčí ona jednička na trhu IKEA, a budou do budoucna též vyžadovat FSC certifikaci pro výrobky, které prodávají. Namátkou zde uvádím Lutz, nicméně nedávno jsme měli valnou hromadu, kde další výrobci nábytku sdělovali svoje zkušenosti s požadavky na FSC, a ty požadavky se objevují například u německého Aldi. Co jsem zaznamenal, tak třeba i textilní řetězce jako Marks & Spencer nebo H&M a podobně zde plánují podobnou strategii právě jako IKEA. Oni v podstatě jednoznačně říkají, že jediný přijatelný certifikát dneska pro ně je certifikát FSC. Pokud nebude dostatek dřeva s certifikací FSC, co se stane? Jak jsem vám ukazoval, tak ta produkce nábytku je u nás poměrně široká, co do sortimentu, i co do skladby odběratelů. Nicméně v takovém prvním kroku odhadujeme, že je ohroženo asi 2000 pracovních míst napřímo. Já bych zde chtěl zdůraznit, že se jedná o pracovní místa třeba na různých odlehlých regionech nebo místech naší republiky, kde prostě nelze jednoznačně najít nebo jednoduše najít nějakou náhradu, alternativu pro to, že tak teď jste pracovali ve výrobě nábytku, tak za 14 dní se přeškolíte a budete vyrábět zrcátka do aut. Prostě takhle to nefunguje. Ty lidé jsou nějakým způsobem zaškolení a navíc ty vzdálenosti třeba k jinému zaměstnavateli jsou pro ně skutečně velkým problémem. Takže ten sektor výroby nábytku je specifický skutečně tím, že dává práci, zaměstnává lidi na velmi odlehlých třeba místech. Přibližně odhadujeme, že tímto by mohlo dojít k výpadku obratu za 3 miliardy korun. Co by tohle to mohlo způsobit? My jsme si udělali takovou poměrně jednoduchou analýzu, kterou může udělat někdo, kdo třeba má zkušenosti s nějakou podnikovou ekonomikou a kdo každý měsíc počítá DPH a vykazuje mzdy za zaměstnance, tak asi takový člověk je celkem dostatečně fundovaný na to, aby si udělal takovýhle základní odhad, jakou ztrátu přinese fakt, pokud u nás nebude zavedena FSC certifikace na dostatečné rozloze, tak co to bude znamenat pro státní rozpočet. My docházíme k takové, myslím si, že poměrně mírné částce, nebo já tady uvádím závratné částce, ono to je závratná částka, ale v těch odhadech jsme se drželi spíše při zemi. Takže přicházíme k částce za 920 milionů korun ročně. To o tolik by byl krácen státní rozpočet.
s tím, že asi nejsme úplně schopni vyčíslit škody morálního rázu. To, že prostě budou nábytkáři, výrobci nábytku necháni na holičkách a bude jim řečeno, no tak když nemáte FSC certifikaci, tak my s tím nic nenaděláme, můžete si to sem vozit, to dřevo ze zahraničí, kde třeba certifikace FSC je. Musím říct, že zatím v současné době je možné sem dovážet dřevo třeba z Polska, nebo se sem dováží řezivo i ze Švédska, nebo z baltských zemí, kde zatím FSC certifikace je dostatek. Nicméně tento stav se může velmi rychle změnit po tom, co IKEA bude důsledně uplatňovat tu svoji strategii 2020. A když si vezmeme příklad Polska, kde zatím tedy certifikace FSC je poměrně rozšířená, je jí tam zatím dostatek, tak to Polsko je skutečně ohromným dodavatelem pro IKEA a ta spotřeba dřeva v Polsku pro IKEA je skutečně ohromná. Takže není potom opravdu jisté, že by v příštích letech bylo možné sem dřevo s FSC certifikací dovážet. A to, co zde tedy uvádím, ty finanční dopady, tak to je prostě první krok. Ty další výrobci nábytku na tomto budou tratit dále a samozřejmě jako ekonomické subjekty, když nebudou schopni dodávat, nebudou moct přijímat faktury, nebudou moc vydávat faktury, nebudou moc přijímat platby, tak samozřejmě potom budou muset omezit svou ekonomickou činnost a ty dopady z toho budou daleko vyšší. Já bych vám tímto chtěl poděkovat za pozornost a asi bychom přešli k dalšímu z bodu, k další prezentaci. Já bych chtěl požádat pana inženýra Kučeru, který by nám něco o svých zkušenostech s certifikací FSC, tak jak u nás je a jak existuje, aby nám svoje zkušenosti sdělil. Prosím, máte slovo, děkuji. Dobrý den, děkuji vám za slovo. Prezentaci jsem nazval Dopady certifikace FSC do života lesníka, 8 let praxe. V roce 2010 jsem vystoupil ze školy jako zelenáč a přímo naskočil k Milanu Hronovi do certifikovaného lesa. Takže teď bych vám rád shrnul za tu praxi, ukázal vám, jak to dělám, jak je to náročné, nyní posuňte se. Tak, krátce obsah, drobný úvod, představení, odkud jsem k vám přijel, hospodaření podle FSC v praxi u nás, potom prakticky dopady certifikace FSC do života lesníka, a ne to, co se dělá jinak, a závěrem schrnutí. Já patřím do té skupiny Milana Hrona a to přímo do oblasti Svitavská. To je ten puntík u nápisu Vysočina. Přímo ve správě mám 5 majetků certifikovaných FSC v rozloze 50 až 200 hektarů a 2 obce, které tedy nejsou certifikovány FSC, jsou to drobní vlastníci, který zatím jako nevystala nějaká touha, nebo ty drobná zastupitelstva jsme zatím nezatěžovali certifikací. Jedná se tedy o skupinovou certifikaci do 500 hektarů na majetek. Majetky jsou fragmentované, máme členěné po parcelách, sousedíme z Lesočechy, sousedíme se soukromými vlastníky, jsou přídělové, něco historický majetek, co jsou konfiskáty po Němcích. Přírodní podmínky nacházíme se v 3. a 6. lesním vegetačním stupni, lesní oblast Českomoravské mezihoří okrajově Vysočina.
Smrku máme 60% borovice, 20% ostatní dřeviny, tak je 20%, což nás víceméně jistým způsobem determinuje k produkci nějakých smrknutí, nějakého břídy FSI. Tak, v současné době z těch hlavních problémů, že se nám tlačí kůrovec ze zhora ze severní Moravy a ze spoda z jihu Vysočiny, ale jak říká kolega Hron, zatím jsme posledním zeleným ostrovem, nebo poslední ne, ale ještě jsme zeleným ostrovem. Tak, jak to funguje v praxi s tím FSI u nás? Jednou za 5 let je hlavní obnova certifikátů. Každoročně podstupujeme vnější audit, to taky přijde certifikátor. Je to trošku lehčí verze toho hlavního auditu. A poté probíhají vnitřní audity manažera skupiny, což je teda Milan Hron. A víceméně on v tu chvíli dohlíží na to, jak já, potažmo lesní pracovníci, dodržují standardy a zdali dochází k rozporu s principy FSI. Obecně je kladen důraz ze strany certifikátorů a při dohlížení na plánování, přípravu, zpětné hodnocení a postupné zlepšování stavu. Když se vydáte cestou FSI, rozhodně nerozhoduje aktuální stav lesa, je tam potřeba vidět ten progres v tom vývoji postupem času. Tak, jakým způsobem probíhá audit a to hlavní? Já jsem si to tady rozdělil na část kancelářskou a část terénní, berte v úzovkách. Části kancelářské se věnuje manažer skupiny a je kontrolována vlastní hospodářská evidence. Jsme povinni vytvářet zadávací listy prací z pracovníky, musíme být dodavatel prací smluvně vázány, je to jeden důraz na dodržování bezpečnosti práce, vedeme seznamy používaných chemických přípravků, jak nám ukládá standard, a součástí toho papírování je i kontrola formálních náležitostí obchodu se dřevem. To se týká toho, že musí být dodávky řádně označeny na smlouvách nebo na těch fakturách musí být uvedeno číslo certifikátu. Tak a to je ta část terénní, to se týká terénního šetření, kdy auditor prochází lesem a kontroluje fyzicky, jestli je naplňován standard, v rámci svých pochůzek komunikuje s dodavateli prací a samozřejmě i s vlastníky. S těmi vlastníky komunikuje v tom smyslu, jestli my jako správci předáváme veškeré podklady o lesním hospodaření, jestli nějakým způsobem znají svůj majetek, jestli mají přístup k informacím, jestli mají lesní hospodářské plány a tak dále. Tak, jak to u nás funguje? Jak je si organizační uspořádání, tok informací? Tak, nade mnou, jako lesník, já jsem ve středu, nade mnou stojí tedy skupinový manažer, což je tedy Milan Hron. Ten vydává směrem ke mně směrnice, které dbají standardu FSI. Prakticky já při své praktické činnosti bych ani na ten standard nemusel dohlídnout. Já jsem řízen těmi směrnicemi a kontroluje můj činnost. Tak. A já dále aplikuji všechny závazky z těch směrnic směrem dodavatelům prací, takže kontroluji jejich činnost, zdárné provedení prací, to, jestli nedělají rozporu s naším přikázáním. A nad námi na všemi samozřejmě stojí vlastník, který vidí do všech na té naší hierarchie. Tak, teďka k té praktické části, co se dělá v FSI trošku jinak. Já jsem si tady učil tu superličku těch třech aspektů, jak tady o tom mluvil pan Duda. Já jsem tady udělal pilíř ekologický, ne koláček. Tak. Takže co se dá, jsou to takové možná významné a mnoho diskutované body, většinou ohledně té standardizace. Takže je to použití chemie. Nesmíme používat látky, které jsou uvedeny na seznamu nebezpečných látek Světové zdravotnické organizace. Takže jsme užitím chemie omezení. Z herbicidů můžeme v současné době využívat Roundup,
využíváme repelenty proti úkusu zvěří, nevšak veškeré sanatex na nátěr odřevin po stromech. Je nám odepřeno hubení podkorního hmyzu na skládkách ostříkem. Avšak tedy, co měl Lutia komunikovat s kanceláří, tak údajně bychom mohli tedy klást na rampy otrávné sítě. Tak nějak. Tak, to teď je mý. Tak, dalším bodem takovým pálení plestu. Pálení plestu neaplikujeme pouze v případě možnosti přemnožení podkorního hmyzu. Což vlastně za tu osmiletou praxi jsem zatím nemusel postupovat, takže veškeré potěžební zbytky v pohledě klesu tedy zůstávají u nás na pasekách. Tak, další je omezení holosečí. Tomu už se nechci říct principiálně, ale pak, když to není nutné, tak se tomu vyhýbáme, takže když to řeknu tak, že standard nám předpisuje 0,30 hektarů holiny maximální výměru, tak takovou díru jsem se snad ještě neudělal. Tak. Celoplošná příprava půdy, ta je nám teda taky odepřená s tím, že bychom neměli hýbat už s nadložným humusem, ale to po celé ploše. Tak. Dále je ve standardech vyšší podíl mezi meliorečních a stromících dřevin, neboli jako stabilizačních dřevin na holinách. To už možná v dnešní době ani není nějaká překážka, to už je dneska nutnost, si myslím. Tak, dále z takových jiných necháváme v lese stromy na dožití, doupné stromy a nějaký podíl mrtvého dřeva. Ten podíl mrtvého dřeva nám tvoří zejména ty potěžební zbytky, které do toho možno zahrnout. Tak, pár fotek z lesa praktických. V levou rohu borovice máme speciální znak pro ty stromy na dožití. Když vidí dřeva spousko, tak musí byl vypnout, aby strom nerušil, když to odlehčí. Takže to je ten takový symbol toho, že toho musí obejít. Vidíte, ty potěžební zbytky scházené na hromadě. A příklad jedle běhokoré, která teda postupně schne a tady nad milým v koruně a takovéto stromy právě necháváme na dožití. Nenecháváme na dožití třeba stromy napadené kůrovcem, ze kterých hrozí samozřejmě výlet. Buď to jsou sterilní souše, když se někde na objeví, anebo dřeviny, u kterých nehrozí nějaké přemnožení škůdců. Tak, teďka další pilíř, tedy pilíř ekonomický. Tak, a už to tady bylo řečeno, požíváme finančního bonusu za certifikované dřevo. Tak, naše koncepce odbytu je taková, že máme odběratele FSC, máme odběratele PEFC, máme drobné odběratele, to je ta orientace na ten lokální trh, ve smyslu jeho podpory, jak tam hovořil pan Duda. A samozřejmě domorodci, tím se myslí místní obyvatelé, jak už v podobě samovýrob, tak i nákupu palivového dřeva. Tak, v dnešní době je pro nás důležité jednak teda ten finanční bonus, ale vůbec to, že aspoň teda v kontextu vývoje na trhu se dřevem posledních měsíců, je důležité to, že od nás to dřevo vůbec někdo vede. Protože pro nás klíčové je to dřevo odvážet včas, už jenom z pohledu toho, že je to nejúčinnější obrana vůči přemnožení kůrovce. A toho si teda směrem k odběratelům FSC, kterých máme, vážíme, protože nám skutečně ten prostor nabízejí a to, co na smlouvu máme, tak dodržují. Teďka jsem mluvil o těch formálních náležitostech, takže taková praktická věc toho obozu. Dodací list musí mít označení FSC 100%, takže teda je na tom 100% a obce jsou certifikovány už, takže tam 100% je vždycky naloženo na fůře a na faktuře musí být opět uvedeno číslo certifikátu. Jinak nejde. Taková praktická a jiného záležitost. Tak.
Teďka prosím vás spíš sociální. Na ten možná v posledních letech úplně nebyl kladen po všechně tak velký důraz. A teď se nám to možná vymstívá nám teda úplně na těch drobných majících ne. Máme navázány styky, dá se mít s lokálními dodavateli prací. Jsou to zpravidla živnostníci, ty obce nemají se vlastní zaměstnance, že by třeba zaměstnali člověka na práci v lese na těch 100 až 200 hektarů. Na těch 100 až 200 hektarů to není moc efektivní. Přece jenom ta práce zase vyžaduje tu odbornost. Takže s dodavateli spolupracujeme dlouhodobě, což nám samozřejmě zajišťuje efektivní řízení a zvládání krizových situací. Je prakticky důležité, když ten člověk, když kam ho pošlu, ví kam má, to jsou úplně ty nejpřízemnější provozní věci, nevím, jestli má smysl o tom tady hovořit, ale je to velice efektivní a dobře se tím zvládají krizové situace, když máte ten potenciál toho vyřešit ten problém zase hned a přímo. Tak. Průběžně si personál samozřejmě školíme po odborné stránce a velký důraz certifikát klade na dodržování BOZP, takže to samozřejmě našim pracovníkům také zprostředkováváme. Jedenkrát všichni jsou pro školy. Tak, celé to vede k tomu, že ty naši dodavatelé nemají potřeby utíkat někam jinam, cítí se dobře zaplacení, podle toho, jak se mluvíme, zase se snažíme nepřeplácet, aby tam byla nějaká samozřejmě ta ekonomická rovnováha té věci. A takový pomon, že bez dělníků je pro vlastníka les bez ceny. To si zkrátka nějak uvědomujeme a snažíme se dodržet. Tak, teďka závěrem shrnutí toho praktického. FSC certifikace je pro běžné provozní lesníky zvládnutelná. Myslím si ze svého pohledu, že tam nejsou žádné věci, se kterými by se ten provozní lesník běžný neuměl vypořádat. Když je nějaký problém, já se obracím na manažera skupiny, to je dáno to v našich hierarchii, v případě pak, když by to byl větší subjekt, určitě by tam byl nějaký FSC specialista, nebo jak tak bychom to nazval, který by dbal na dodržování. Základní rozhodnutí je ovšem samozřejmě na majitelích, což teda naši starostové jsou nakloněni certifikaci. Je to otázka motivace, peníze až na prvním místě, takže na bonusy ty naši slyší dobře, aby se to aspoň nějakým způsobem vrátilo, ta jejich investice do toho. Ale ty náklady na ten certifikát, jak předeslal pan Duda, nejsou vysoké. Nikdy jsme s tím neměli praktický problém, že by někdo ze starostů poukazoval na vyšší nákladů za obrat. Nebyl s tím problém. Tak a teďka, jaké výhody z toho plynou pro vlastníka, z toho našeho způsobu, z toho provozu? Je to, už tady teda taky dneska zaznělo, je to vnější a oblik kvality hospodaření. To, že každý rok přijde někdo k nám na majetek a podá vlastně nezávisle vlastníkovi zprávu o tom, jakým způsobem je jeho majetek spravován. Tak, jakým způsobem. Tak, další výhoda. Efekt si zohledňuje nejenom ekonomický efekt. Podporujeme jemnější způsoby hospodaření, což se nám samozřejmě v dlouhodobém horizontu nějakých 15-20 let aplikace projevuje pozitivně i ekonomicky. Výhoda stálost odbytu, jak jsem již předeslal, aktuálně důležité. Pevné vztahy dodavatel versus odběratel. Víceméně to, když já teďka třeba neodvezu smrkovou smrkové kvalitiny v tomto období ve správný čas, neodvezují dnes, ale za tři neděle, když se zmíní například stane kůrovcová kuletina, tak víceméně ten náklad na ten roční náklad, na ten certifikát, je uhrazen v rámci té jedné fůry. Protože pak, když máte rozdíl kůrovcové a syrové kuletiny někde kolem tisíce korun v dnešní době na trhu,
tak při 30 kubíkách na jednom autě je to 30 tisíc. Nejsou to úplně přesné počty, ale to selektorový majetek ten audit ročně nestojí ani nahoru. Tak. A pak je to teda personální politika výhodu, o které jsem mluvil. To je ta stálost těch pracovníků, odborná kvalifikace jejich. Tímto bych vás asi poděkoval. Vám asi poděkoval za pozornost. Pak, když budou nějaké dotazy, případně potom v diskuzi, rád zodpovím, co se týče praktického provozu u nás. Tak já bych vám velmi chtěl poděkovat za vaši prezentaci, pane Kučero. Myslím si, že pan Kučera nám tady celkem poodkryl karty, poskytl nám takový náhled do jejich dlouhého hospodaření, což myslím, že ne každý podnikatel je skutečně připraven udělat. Za tomu velmi děkuji za jeho přínos a chtěl bych vyzvat dalšího řečníka, zástupce Akademie věd, pana profesora Fantu. Děkuji, dámy a pánové. My jsme v době, kdy v podstatě začala tato diskuse, zadali zpracování nebo zadali porovnání těch u nás aplikovaných dvou metod FSC snad už to bude půlko. Tak abych začal znova. Když se začala tato diskuse, tak jsme zadali srovnání těch u nás dvou aplikovaných metod FSC a TFC nezávislé organizaci. Pokud byste měli zájem, přečtu vám tady závěr toho jednání. Ten je zaměřen především na ekologická hlediska hospodaření. Standard FSC představuje podrobně rozpracovaný soubor požadavků a na ně vázaných většinou objektivně kontrolovatelných kritérií, které mohou v hodnocených oblastech, ať už se jedná o klima, vodu, půdu, biodiverzitu, krajinu, přispět k výraznému zlepšení. Z pěti individuálně hodnocených oblastí je jeho potenciál zřetelně nejvyšší v oblasti podpory biodiverzity. Významný potenciál přínosu má však i v oblastech ostatních. Jeho síla spočívá především v podrobně rozpracovaných souborech kontrolovatelných kritérií, kterými jsou jednotlivé požadavky provázeny, dále v požadacích na proaktivní chování, široce vedenou komunikaci se zájmovými skupinami, obstarávání podrobných informací, vedení dokumentace, zajištění kvalifikace, transparentnosti a tak dále. Jsou tam nějaké nedostatky, ale ty nejsou podstatné a jsou snadno napravitelné. Při důsledné aplikaci může tento systém podstatnou měrou přispět k podpoře prakticky všech funkcí lesa tak, jak jsou traktovány výše a tím je naplnění principu trvalé udržitelného hospodaření. Naproti tomu ten standard PEFC trpí především velmi obecnými formulacemi, problematickým nastavením hodnot, které buď nejsou nastaveny vůbec, nebo pouze ve vágních kategoriích, či nepřesahují požadavky platných předpisů. A ve většině případů absenci prostředků pro objektivní kontrolu plnění požadavků. V dílčích otázkách snad může přispět k určitému zlepšení ve většině hlavních kritérií trvalého udržitelného hospodaření pak tyto požadavky nesplňuje. Co já si osobně velice cením na tom FSC systému, je vazba na nabídku pracovní síly na venkově. My jsme svědky toho, nebo takhle bych to řekl, od prvních počátků své existence organizované lesní hospodářství bylo vždy zdrojem pracovní síly pro český venkov. To se v současné době při aplikaci toho PEFC systému a na něj vázané
vázaný obchodní model, tak jak se zavedl před nedávnem u státních lesů, naprosto rozpadlo. Myslím si, že tento sociální pilíř, jak o něm mluvil inženýr Bučera, je potřeba vysoko hodnotit právě pro český venkov, který potřebuje stabilizaci. Dneska lidé, kteří by mohli chodit pracovat do lesa, jezdí 50 km do velkých měst, aby si tam vydělali pro existenci své rodiny. V dosavadním průběhu zmizela spousta malých podniků na venkově, malých pil, ve kterých byly třeba zaměstnáno 5-6 mužů ze vsi. Znamenalo to, že těch 6 rodin mělo zajištěnou existenci. Dneska se ta zajištění existence musí hledat ve vzdálenosti desítek kilometrů. Já se zásadně přihlásím k tomu, že je potřeba tyto věci vrátit zpátky z důvodu prosté logiky. Jednostranně ekonomický zaměřený přístup takovým způsobem se české lesy pěstovat nedají. Děkuji. Takže já děkuji za poutavou prezentaci a nyní bych dal prostor zástupci lesů České republiky. Všiml jsem si, že tedy pan Pospíšil odešel, ale pravděpodobně jste zanechal dostatečně fundovanou náhradu a rád bych tedy vyzval k tomu, aby Lesy České republiky nám sdělili vaším prostřednictvím, předpokládal, svůj pohled na věc. Dobré dopoledne, vážený pane předsedající, vážený pane poslance, vážené dámy a pánové. Já bych se ještě představil, moje jméno je Josef Svoboda, pracuji jako specialista pro lesní hospodářství u státního podniku a mimo jiné mám i tu možnost, že jsem v pracovní skupině, společné pracovní skupině Lesy ČR, Vojenské lesy a statky a FSC Česká republika. Já bych chtěl v podstatě svým způsobem zhodnotit ten stav Lesy ČR, který byl od začátku, kdy jsme vstoupili do certifikačního systému. To bylo v roce 2001, kdy jsme vstoupili do systému PFC a od té doby jsme postupně ten majetek certifikovali na 100%. My ovšem v poslední době jsme zaznamenali ty diskuze, samozřejmě to musíme vnímat, ty diskuze potřeby certifikace FSC v České republice, ačkoliv jsme se tomu nějakým způsobem dlouho bránili. A řekl bych, v posledním roce, v loňském roce jsme do toho vstoupili trošičku aktivněji a v tom smyslu, že jsme podrobili standardy, respektive ty indikátory standardu FSC, podrobný analýze. A musím říct, že tak, jak je současný ten standard takový nastavený, tak s úplně všemi těmi všemi požadavky, tak byly nastaveny, jsme úplně spokojeni nebyli. Tím ovšem neříkám, že bychom, tak jak jsme ten standard podrobili nějaké kritice, objektivní, že bychom říkali, tohle je úplná blbost, tohle vyhoďme. To znamená, my jsme nevytáhli ani jeden indikátor z toho standardu, který bychom řekli, ten tady nemá co dělat. Takže my jsme v ten moment vstoupili teda skutečně aktivně do toho celého procesu, včetně ještě s agrární komorou, existují zde kulatý stoly, proběhlo konkrétní jednání na úrovni i ředitele, současného pověřeného ředitele v Praze, kde jsme si ty indikátory vysvětlili v kanceláři a poté jsme nabídli, pojďme si to ukázat do lesa. Konkrétní příklady. Čili chodili jsme porost od porostu, první schůzka proběhla koncem března na Vysočině, pojďme porost po porostu, ukažme si, co nám vadí. Jo, čili navštívili jsme, věnovali jsme tomu celý den, bylo to smrkové hospodářství, vyšších poloh, takže dalo by se říct i takový vzorový revír, taková vlajková loď toho našeho hospodářství na Vysočině.
A i tam jsme prostě ukazovali, kde máme problémy a konflikty se standardem. A očekáváme, že na základě těchto našich připomínek dojde k konkrétním změnám toho standardu. Další zkuska proběhla před 14 dny v jižních Čechách, to byla zase oblast Dubu a Borovice, a opět úplně stejným způsobem. Musíme si uvědomit, že my hospodaříme s velkým majetkem. Teď tady probíhá samozřejmě i velká kalamita kůrovcová a ta odpovědnost za ten majetek je skutečně jaksi velká, takže proto nechceme nechat nic náhodou. Teď jaký bude stav nebo jaký bude další postup? My teď budeme na přelomu, nebo ještě příští týden dokonce, protože do 15. července je lhůta na podání veřejných připomínek k oblasti aplikace chemických přípravků. Tam, jak jsem se na to již předběžně trošičku díval, dochází tak opět k velkým změnám, to nejsou kosmetické změny, takže my to určitě budeme připomínkovat jako Ličer a Vojenské lesy. Potom na přelomu června a července, tak jak už pan inženýr Duda zmínil, pravděpodobně dojde k tomu, že se ten standard, který by měl být již nějakým způsobem pozměněn, zveřejní a bude podroben vnějšímu připomínkovému řízení 2 měsíce roka. Čili toho se opět účastníme a v září předpokládáme, že proběhne poslední taková zahrnující terénní pochůzka. Čili to je z naší strany asi ten stav, ve kterém my se nacházíme. Můžu říct, že k tomu přistupujeme zodpovědně. V té pracovní skupině máme lidi, kteří se sem dělají, nejsou to jenom lidi z kanceláře, jsou to opravdu lesníci. Myslím si, že si to můžou potvrdit ostatní, že ty jednání probíhají poměrně konstruktivně, takže my se budeme víceméně s napětím očekávat, jak dopadne ta změna toho standardu, tak abychom se k tomu, k té změně mohli vyjádřit. A každopádně bych to chtěl zhrnout tak, že LČR v tuto chvíli skutečně nejsou obstrukčními na té straně obstruujících, ale skutečně to přistoupili jsme k tomu aktivně a řekl bych, že to má nějaký svůj sled, každý měsíc se něco děje. To je tak vše, kdyby byly potřeba dotazy, jsem k dispozici. Děkuji. Tak já děkuji. Požádal bych asi dalšího řečníka, tedy zástupce Vojenských lesů, pana inženýra Pavla Češku, jestli by ještě za Vojenské lesy k tomu mohlo něco doplnit. Děkuji za slovo, vážené dámy, vážení pánové. Jak už zaznělo, moje jméno je Pavel Češka, taky se představím, pracuji jako vedoucí oddělení lesní výroby na ředitelství státního podniku Vojenské lesy. Tímto bych chtěl i omluvit součástí našeho ředitele Jiřina Bráčka, který měl jiné pracovní úkoly a proto pověřil účastí mne. Já jsem si se zájmem tady vyslechl ty referáty. Chtěl bych na úvod říct, že to, co tady zaznělo, tak v zásadě způsoby hospodaření, které tady prezentoval pan Kučera, tak nejsou ve velkém rozporu, takže z 90% se i potkáváme, Vojenské lesy a lesníci, je třeba říct, že to nejsou lidé, kteří by hospodařili pouze polosečně. Je třeba si uvědomit, že máme velké majetky, máme různé hospodářské soubory, hospodaříme různými hospodářskými způsoby a hospodářskými formami a k tomu je potřeba k tomu přihlížet. A skutečně lesník je vzdělaný člověk a dokáže se zase hospodařit tak, aby to bylo lesu prospěchu. Co se týče Vojenské lesy, především vyznávají princip dobrovolnosti. Certifikace do našeho názoru je dobrovolná záležitost, stejně tak jako dobrovolně se hlásí k tomu, zda vůbec certifikát chcete, tak by se vlastníka sami lety rozhodl dobrovolně, který certifikát zvolí. My jsme certifikováni systémem PEFC od roku 2001, stejně jako Lesy České republiky, na plošce 126 000 hektarů. A samozřejmě v průběhu času jsme byli konfrontováni taky se systémem FSC. Prováděli jsme ve spolupráci s FSC různé, řekl bych, pokusy o zblížení. Konkrétně před 3 roky proběhl takový zkušebná certifikace na revizi Karlovy Vary, kde proběhlo nějaké ekonomické vyhodnocení. Nebudu tady říkat konkrétní čísla, samozřejmě jsou k dispozici, případně
tady zaznělo, že ten certifikát pro vlastníka velikosti 100 000 hektarů by byl zhruba něco přes 2 koruny. Konkrétní nabídka, říkám před 3 lety, pro nás zhruba na 25 000 hektarů byla 8 korun. Chápu, že se může něco změnit, stejně tak, jako jsme konzultovali změnu standardu, podobně jako Lesy České republiky. Měli jsme tam řadu připomínek, ne zásadních, ale přesto třeba používání přípravků na ošetřování podkorního hmyzu, které jsou při současné kůrovcové kalamitě velice, velice potřebné. Zazněla tady informace o tom, že dříví certifikované FSC je bonusované zhruba 200 korunami za kubík. Já bych tady chtěl upozornit, že v případě, že by tak skutečně bylo, tak věřím tomu, že by nebyl vlastník, který by neměl certifikace FSC v republice v současné době. Takže tam jenom taková poznámka k tomu. Co se týče příspěvku pana Fanty, profesora Fanty, naprosto souhlasím s tím, že samozřejmě problém lesnictví je zaměstnanost. A zaměstnanost konkrétně na venkově, je to problém nejen lesnictví, ale i zemědělství. A bohužel musím říct, že státní podniky v tomto jsou omezeny velice legislativně, protože jsou veřejnými zadavateli a musí samozřejmě ctít zákon o zadání veřejných zakázek, kde jedním z principů je nediskriminace a velice těžko lze omezit výběr dodavatele regionálně. I když bychom se to sami přáli, sami víte, že nezaměstnanost je rekordně nízká, zhruba na úrovni 3%, a dneska skutečně máme problém vůbec někoho do lesa sehnat a na tož si vybírat, odkud ten člověk bude. Takže ano, když to vemu závěrem, zhruba z 90% toho hospodaření není rozdílné. Co tady prezentoval pan Kučera, tak na spoustě věcí se shodneme. Je to dneska o diskuze o nákladech, je to diskuze o standardu. A znovu potrhuji, že bychom chtěli, aby bylo ctěn princip dobrovolnosti. A možná ještě jednu poznámku, neopustím si to. Zazněla tady informace od pana Kučery, že nejlepší způsob, jak se zbavit kůrovcového dříví, je odvést. Pro vlastníka ano, ale je to nejlepší způsob, jak toho kůrovce podobnice šířit. Takže děkuji. Takže já děkuji. Vidím, že se tedy už dostáváme vysloveně do odborné sféry. A já bych asi nyní chtěl vyzvat zástupce firm, kteří FSC surovino pro svoji výrobu nutně potřebují. Takže mám přestávku. Jestli chcete přestávku. Děkuji. Jak to tedy s námi vypadá? Můžeme tedy pokračovat. Takže mi tedy dovolte vás opět přivítat po přestávce, po občerstvení v pokračování naší diskuze u kulatého stolu na téma potřeby certifikace FSC. Já bych nyní chtěl dát prostor pro zástupce společnosti DDL, což je jeden z největších, je to veliká firma, která vyrábí. A co vyrábí vlastně, předám slovo panu inženýrovi Křížovi, jaksi předsedovi představenstva společnosti DDL. Prosím. Takže dobré poledne, dámy a pánové. Já bych taky rád přispěl trošku s něčím do mlýna. Jenom na úvod bych se chtěl představit dřevozpracující družstvo Vogravec. Vidíte na obrazovce, že teda vlastníme tři společnosti a je to hlavně teda DDL a potom DHD Korpulci a společnost Kyly Vyšlapanicí, který má 12 obchodů. Co se taky mi to nějak nereaguje? Takže celé naše uskupení má 3,2 miliardy obratu a zaměstnáváme
1050 zaměstnanců vlastně v České republice. Takže tolik vlastně na úvod ještě s takovým dovětkem, že zpracováváme 500 000 kubíků, to znamená 500 000 metrů kubických dřevních hmoty v takovém členění 150 000 kubíků bělavské kulatiny, cca 150 000 kubíků vlákninových sortimentů a zbytek zase tak asi tu jednu třetinu VPP, vedlejší bělavské produkty, to znamená pilně, štěpky, krajiny a další sortimenty. Takže tohle je vlastně tak na úvod k tomu, co v České republice, nebo co u nás v družstvu zpracováváme a jak jsme velcí. Ta moje přednáška bude teda nazvána teda zkušenosti s dostatkem dřeva efekcí na českém trhu. Fakt je to, že se touhletou problematikou zabýváme už minimálně 2 roky a doposud, když tady popisuju, musím to tam dál, zabýváme dlouhou dobu, tak zkrátka přes ty všechny jednání a na politický a potom třeba i se státníma podnikama a dalšíma institucema zatím jsme se moc neposunuli a stává se to pro nás ohrožující, protože vypadá to, že pokud se skutečně tady nezajistíme dostatek certifikovaného dřeva, takže vlastně ztrácíme konkurenceschopnost a může to dopadnout skutečně tak, jak tady bylo třeba naznačováno. Takže skutečně je to pro nás velmi důležitý a nic nemáme proti systému PEC, nic nemáme proti LČR, vojenským lesům, ale skutečně hájíme svoje živobytí a pokud zákazník si žádá výrobky s certifikovaným dřevem FSC, takže snažíme se mu ho sehnat za každou cenu. Takže český výrobce doposud nemůže označit výrobky z českého dřeva, které požadovaným certifikátem FSC. Aktivita sousední státu, které podporují podnikání ve svých zemí, má již naprosto reálné obrovské obrysy a ekonomický profit je tak pozvolna a již zcela reálně směřován především do Polska a na Ukrajinu. Taky to tady trošičku padlo. Takže skutečně, pokud se nám nepodaří trošku zvrátit ten poměr a nebude tady dostatek dřeva s certifikátem FSC, tak skutečně může dojít k tomu, že se budou ty aktivity ještě více teda rozšiřovat, a což se teďka momentálně děje, ale můžeme nabrat ještě další směr. A skutečně tím, že v Polsku trošku levnic je na Ukrajině a je tam dostatek dřeva FSC na Ukrajině, to samé v Bělorusku, takže vlastně začíná se tam hodně, řekněme, vyrůstat nových podniků, který teda začínají vyrábět nábytek a tím pádem ho potom dodávat do světa a ta naše konkurenceschopnost se tím pádem může trošičku zhoršit. Takže jak to ještě dopadá na naši firmu, já jsem na toto téma tady podobně mluvil při té poslední schůzce taky na parlamentu České republiky, tehdy těch firm bylo cca 20, za ten půlrok nebo 3/4 rok od té doby, co uplynulo, tak skutečně se ta poptávka zvyšuje a je to, ať už teda jsou to řetězce, jsou to nábytkáři, systém začíná se víc využívat nebo požadovat i u výrobců dveří a potom i co se týká řeziva a poglovaného zboží, takže se to skutečně rozrůstá, takže u nás aktuálně cca 30 firm požaduje tento certifikát a pro naši firmu je to cca 1/3 produkce. Nejsme nějakým způsobem moc výjimeční a pokud jsme chtěli některé výrobce jiné, jak už tady v České republice, nebo v zahraničí, v Itálii, v Rakousku, v Německu, vesměs každý ten výrobce cca 1/3 tohoto zboží vlastně potřebuje vyrábět a nějakým způsobem se o to snaží.
a buď je to teda z certifikovaného lesa, nebo jsou to recykláty využívané, anebo další nějaký způsoby, které to umožňují, což můžou být další zdroje, jako jsou obalové materiály a palety a prokladové disky a tyhle věci. Takže každý to zkrátka řeší tak, jak to nejlépe umí, nebo ten nejlépe vyhovuje. Takže tady je napsáno, oprávněně se čeští výrobci, nábytkáři a zpracovatelé ptají, co se děje v té naší České republice. Takže včera máme aktuálně převitek hmoty, ale nedostatek dřeva certifikací FSC nutí zpracovatele dovážet dřevo ze zahraničí. To nejsme jenom my, to samozřejmě jsou i, řekněme, papíráři, který to řeší, pokud potřebují cca 10% takovéhoto dřeva, takže pokud ho nenajdou v České republice, tak to řeší dovozem. Může se říct třeba, že to z některých států je trošičku levnější, ale to takhle je. No a z druhé strany i to schánějí vlastně zahraniční odběratelé, takže vlastně nechá se říct takovým slovem boxují, tak je vlastně ten náš malý region a to malé množství toho certifikovaného dřeva, takže odtéká i do zahraničí. Takže dřevo táháme přes republiku jako kočka kuťata, to je teďka taky vlastně aktuální, protože pokud je přebytek a nejsou zkrátka další zpracovací kapacity, takže se to vyváží všade možně, což se zase si teďka v té době, a už to tady taky padlo, že si taháme kůrovce a necháme vylétávat vlastně před celou republiku, a je to zase takový jeden problém, kdy jsem to nazýval vždycky megalománskýma projektama, že to není úplně ideální, aby jsme vybudovali velikánské zpracovací kapacity a ty zpracovávali to dřevo. Je to možná, že pro dodavatele zajímavý, pokud to má jednoho odběratele velkého, ale jako z pohledu takového toho zkrátka pracovní síly, venkova, není to úplně ideální, ale je potřeba na tohle se taky zamyslet a podporovat hlavně malé a střední vlastně podnikání v této oblasti a snažit se, aby to dřevo tam, kde vlastně vzniká, tak aby se co možná nejblíž zpracovalo a tou obrovskou masou potom těch zpracovatelských kapacit se, myslím si, daleko lepší nechá čelit nějakým tímto problémům. Takže je to tam trošičku tady třeba tvrdě napsáno, že krajina, les i účastníci lesnické zakázky doplácí na systém výběrových řízení, čelo klesá zisk. Je to tvrdě napsané, ale jako je potřeba s tímhletím něco dělat, protože tady zástupce vojenských lesů taky hovořil tady o tom, že zúžuje zkrátka zákon o veřejných zakázkách, a to je samozřejmě taky pravda, a s tím teda bez nějaké politické, řekněme, součinnosti se těžko něco nechá dělat. Jako se vyjmenuje, padlo to od pana profesora Fanty, já tomu dávám taky 100% za pravdu, a jako hodně o tom mluvíme, že chceme venkov zkrátka podporovat, ale ve skutečnosti proto děláme velice málo a zejména třeba i v té oblasti lesnictví a zemědělství by ta podpora byla třeba daleko vyšší, protože skutečně ty lidi odcházejí, protože tam nevidí moc perspektivy a je to určitě špatně. A to je potřeba skutečně změnit systém a jít na to selským rozumem.
Takže já se trošku ptám, není zde něco špatného, je naprosto nutné začít s aktivním přístupem k řešení problematiky, nelze daleko než nastrácet čas nikým nevedoucím podalování vhodných řešení. Stát nesmí komplikovat prostředí pro podnikání. Takže je to na zamýšlení a skutečně jako, pokud něco nevymyslíme a neprovedeme, takže to nebude mít dobrý konec. Takže dál. Úkolem výrobců není obcházet státní úřady, naším úkolem dřevo zpracovat, nevyvážet, moc dřevo skutečně nedovážet, udržovat přidanou hodnotu v České republice. Takže to asi věřím, že se na tomhle tom všichni shodneme. A my čeští dřevo zpracovatelé a nabídkáři jsme zákazníci, zpracováváme české dřevo, naši zákazníci chtějí od nás dřevo certifikované testy, proto my potřebujeme toto dřevo od vás. Opět se ptám, není to důvod také pro vás. Takže omlouvám se za ten slide, jak podle svého takové čer, ale jako skutečně je to potřeba tohle z toho trošku popotlačit, protože zatím ty veškeré jednání, když jsem informovaný o tom, co tady padlo mírně, ale zase jako už těch náznaků bylo hodně a pokud něco fakticky neuděláme, tak já to potřebuji, ten konečný termín, tak to pro mě nic neznamená a je to nedostačující. Takže skutečně pokud si v obě straně, řekněme, neplácnou a nenajdou kompromis v tom standardu, to znamená, aby to vyhovovalo obou stranám, teďka třeba, myslím, Lesy České republiky a FSC Česká republika, aby skutečně se našel kompromis, tak nemůžeme být spokojení a pro mě potom je to, že není vyřešený vůbec nic. Takže nyní je nezbytně nutné mít odvahu spravovat majetek státu ve prospěch jeho občanů, nebát se aktivně podpořit domácí zpracování suroviny s důrazem na přidanou hodnotu. Certifikace se chápá nejen jako nástroj podporující trvale udržitelné hospodaření, ale více než dosud i nástroj tržní. Nyní je nezbytně nutné strukturovat podíl jednotlivých certifikací s ohledem na poptávku trhu, takže skutečně pokud je žádaný certifikát FSC, tak já bych si představoval, že bychom měli dát hlavu, řekněme, dohromady a skutečně najít nějaké řešení tohoto problému a pomoc podnikatelskému sektoru, který to potřebuje, to znamená, ať jsou to papíráři, ať jsou to nábytkáři, ať jsou to různí dřevaři, výrobci řeziva a tak dále, zkrátka zvýšit nebo zkrátka certifikovat se, aby tohoto dřeva bylo dostatek. Takže to je nesmírně důležitý. Takže to je tady napsáno, je nezbytně nutné strukturovat jednotlivé certifikace s ohledem na poptávku trhu. Řešení přeci není vozit dřevní hmotu z Polska. My bohužel můžeme čekat na to, jak se ta situace vyvine. Pokud teda za ty dva roky se to skutečně pohnulo hrozně málo, takže třeba, když mluvím o nás, tak momentálně vozíme cca 2000 kubíků měsíčně z Polska. Samozřejmě je tam nějaký více náklad na tu dopravu, ale chceme našim partnerům zajistit certifikované výrobky. Takže je to až paradox, teďka nikdo si také nepředpokládá, že se to takhle vlastně vyvine s tím, že teda je nábytek dřeva, lesní závody shromažďují dřevo a my bohužel nemůžeme ho koupit a musíme ho dovážet zvenku, protože potřebujeme k řešení naší situace tento certifikát. Takže řešením, jak jsem tady na začátku říkal, je potřeba určitý množství certifikovat,
samozřejmě diskutuje se kolik, jestli 150 tisíc nebo 500 000 hektarů. My třeba za sebe potřebujeme něco okolo 150 tisíc metrů kubických za rok, což reprezentuje nějakých 12 tisíc kubíků měsíčně, takže teďka budeme někde na polovině, takže musíme to sehnat buď po České republice, nebo musíme zvýšit dovozy ze zahraničí. Takže to takhle vypadá skutečně aktuální požadavky za naši firmu. Takže blížím se k závěru, takže čeští výrobce a zpracovatelé nutně potřebují vláda České republiky jako pověření správce státního majetku přistoupil k certifikaci FSC s náležitou péči dobrého hospodáře a strukturovala certifikaci dle poptávky trhu. Žádáme, aby vláda činitelé, zejména Ministerstvo zemědělství jako pověřený orgán zvážil dopady, které nedostatek FSC suroviny na trhu způsobuje. Takže pokud by tento dnešní kulatý stůl skutečně tomu napomohl, tak by byl samozřejmě velice rád a určitě by to uklidnilo, řekněme, i domácí nějakou veřejnost a protože některý samozřejmě ty řekněme, věci, které tady taky bylo řečeno, tak zamkávají do budoucna i řešení nedostatku vody a další nevylidňování venkova a tyhle ty věci, takže určitě by to bylo k prospěchu naší České republiky a českých podnikatelů. Děkuji vám za pozornost a v případě, pokud budeme tam diskutovat, tak můžeme diskutovat, ale ta problematika není úplně jednoduchá a pokud to chceme nějakým způsobem změnit, třeba zasednout a to ulice, aby z toho byly nějaký výsledek. Zatím bohužel jsem doposud k tomu způsobu zatím velice skeptický, protože je to pořád dokola, takže věřím tomu, že se nám to nějakým společným úsilím dokážeme to posunout. Tak jo, děkuji za pozornost. Já děkuji. Myslím si, že za vyčerpávající prezentaci a nyní měl promluvit pan inženýr Pařík ze společnosti Wooden Paper. Bohužel zde nevidím a mám za to, že zde tedy přítomen není, tudíž buď toho přeskočíme, nebo zcela vynecháme. Pojďme dál. Já bych poprosil pana inženýra Beneše ze společnosti BIS Czech, což je asi největší dodavatel společnosti IKEA v České republice. A už asi taky dál nebudu brát jeho slova, předávám ti to slovo, prosím. Tak já děkuji za slovo. Chtěl bych přispět do diskuze z pohledu největšího českého výrobce nábytku a největšího českého dodavatele pro IKEA. Já jsem si připravil prezentaci na téma vývoje situace FSC v České republice a okolních zemích. Naše společnost byla založena v roce 2006 v Humpolci. V současné době jsme největší nábytkářskou firmou v České republice a zároveň největším dodavatelem pro IKEA z České republiky. V současné době máme 470 zaměstnanců, kteří jsou rozloženi ve dvou společnostech, které obě dvě sídlí v Humpolci. Já bych možná ještě zmínil, že není pravda, že v České republice máme jenom montovny, protože my máme vlastně komplet celý management, technologií, kvalitu, vývoj nových produktů a celá ta firma je vlastně alokována v České republice. Zmínil jsem, že jsme největší, dosahujeme obratu 1,8 miliardy korun v tomto fiskálním roce. Nicméně každý rok rosteme zhruba o 10 až 12 %, to znamená příští rok očekáváme obrat kolem 2 miliard korun.
tohoto obratu dosahujeme na ploše 30 000 metrů čtverečních výrobních a skladovacích ploch. To vidíte v podstatě naši firmu, která běží na tom videu. Co je naše velké specifikum, a myslím si, že i mezi dodavateli pro IKEA jsme velice výjimeční, tak je to, že IKEA je naším jediným zákazníkem, což má svoje výrazné výhody a také nevýhody, protože jsme zcela závislí na vývoji u jednoho jediného zákazníka. Musíme plně plnit jeho požadavky, FSC je pouze střípek z toho, co u nás náš zákazník požaduje. A naši firmu vlastně všichni znáte, protože pokud projíždíte mezi Prahou a Brnem, tak v Humpolci na sjezdu z dálnice tak je taková krásná pomalovaná hala, která je součástí vlastně toho našeho komplexu, v kterém hospodaříme. Jaká je vlastně IKEA jako zákazník? Já bych chtěl přiblížit, jak to vidíme my a jaká je vlastně situace. IKEA je celosvětová společnost, která dosahuje aktuálně obratu 38 miliard euro finančně a zároveň spotřebovává globálně téměř 19 milionů kubíků dřeva, což je 1% celosvětové produkce. To znamená, z pohledu ekologických dopadů a ekonomických dopadů má IKEA naprosto výjimečné místo a já osobně i z toho občanského pohledu tak si velice vážím toho, že tlačí na to, aby její dodavatelé vyráběli z více udržitelných zdrojů, aby používali více udržitelné energetické zdroje, které v současné době jsou ohromné aktivity. IKEA se stará nejen o ten udržitelný rozvoj z pohledu materiálu a těch energií, ale v současné době se stará i o to, jakým způsobem spolupracujeme s našimi zaměstnanci, podporuje zaměstnávání třeba i agenturních pracovníků a nastavuje rovná práva v našich firmách. Takže to je pohled i za mě jako za člověka velice výjimečný a v kontextu té velikosti IKEA globální, tak ten dopad má úplně jiný význam, než kdybychom se bavili pouze na úrovni České republiky. Já, když jsem se připravoval a sbíral jsem data předevčírem, tak jsem právě komunikoval s pracovníky, s kolegy z IKEA a vytvořil jsem na základě těch dat ohledně spotřeby dřeva v jednotlivých zemích tento zajímavý graf. A ten nám v podstatě ukazuje, že Česká republika a stejně tak třeba i Slovensko, to jsou ty červené sloupce, tak aktuálně dodávají do IKEA pouze 2% toho materiálu z obsahem dřevní hmoty, což je extrémně málo ve spojení například s Polskem, kdy Polsko dodává do IKEA celosvětově 25% těžby dřeva. Na druhé straně výhoda Polska je v tom, že ona má certifikovaných 74-75% svých ploch. Na druhé straně Polsko je samozřejmě tradičním výrobcem nábytků a dodávalo do IKEA již před 50 lety. Situace v České republice je takové, že do celého řetězce se dostane z České republiky nějakých 440 tisíc kubíků dřeva v různých výrobcích a komponentech, ale co mě osobně velice zaujalo, tak je to, že ta výroba v Česku, nábytkářská, je pouze asi jenom 1/3. To znamená, zbytek z toho množství se dostává z České republiky ve formě desek různých komponentů do zahraničí a přes výrobce nábytků, třeba v tom Polsku zrovna, nebo v Litvě, tak se dostává do toho řetězce IKEA. A velice významným dodavatelem je například i Litva, kde vidíme, že ta Litva dodává v podstatě přes 1 200 000 kubíků dřeva do celého toho řetězce. A to, co my potřebujeme jako výrobce v České republice, tak my potřebujeme zajistit, že zkrátka těch certifikovaných ploch bude o tolik víc, abychom byli schopni zajistit zdroje pro náš provoz, ideálně z těch lokálních zdrojů. Protože samozřejmě možnosti pro nás jsou. Požadavek IKEA je, že do roku
2020, čímž je ovšem myšlen fiskální rok 2020, který začíná v září 2019, tak my musíme zajistit, že veškeré naše výrobky, a my opravdu vyrábíme nábytek, jo, náš výrobek je kompletní zabalený výrobek, zapaletizovaný, který se z naší firmy dostává přímo do obchodních domů nebo na distribuční centra. Tak my musíme zajistit, že v podstatě 100% těchto výrobků bude pocházet z takzvaných More Sustainable Sources, což víceméně znamená, že to je FSC materiál, jsou tam určité výjimky, které akceptuje jako třeba recykláty a podobně. A o tom je vlastně celá ta diskuze. My můžeme dovést materiál z Polska, tak jak zmínil pan Kříž, v podstatě DDL je náš největší dodavatel desek, protože náš hlavní materiál, z kterého my vyrábíme, tak je MDF deska nebo dřevotříska. A my si ovšem myslíme, že ani ekonomicky, ani ekologicky není cílem dovážet materiál ani z Polska, a dokonce ani se zemí, jako je třeba Ukrajina, protože my jsme tady zmínili, že FSC certifikace něco stojí, to každý z nás ví. Nicméně transport z těchto zemí také stojí nějaké peníze. Když si vezmeme, že taková průměrná cena kubíku MDF materiálu standardního je dneska 240 euro za kubík, tak ten transport podle toho, odkud se ten materiál veze, činí právě třeba těch 35-40 euro zrovna z té Ukrajiny. To znamená, i z tohoto pohledu je mnohdy lepší připlatit 5, 7, možná i 10 euro za lokální zdroje. A myslím si, že ten řetězec z těch dodavatelů a subdodavatelů je schopen to unést, než platit za transport z třetích zemí. Jako velice pozitivní příklad bych chtěl uvést právě naopak Rumunsko nebo Ukrajinu, protože jsou to země, které jsou na seznamu tzv. Kritických zemí. A tyto země byly už před rokem v podstatě schopny začít dodávat 100% FSC materiálu. To znamená, dodavatelé komponentů, které jsou lokovány v Rumunsku, třeba naši, tak byli schopni v podstatě za několik měsíců začít dodávat veškerý materiál 100% certifikovaný. A dodávají ho dodnes a je v podstatě pro nás výhoda nakupovat tyto komponenty třeba v tom Rumunsku. Proč tedy vlastně potřebujeme my jako výrobci FSC v České republice? Náš důvod je, že náš jediný zákazník je IKEA. IKEA vyžaduje, aby veškeré materiály byly 100% certifikované. Nepadla tedy možná jedna důležitá věc. My se tady bavíme v podstatě o nábytku, nábytkových komponentech. Nicméně tento problém se týká i obalových materiálů. A ten požadavek, který IKEA má, samozřejmě platí pro veškeré materiály, které my používáme v našem výrobku. A ti z vás, kteří nakupují nábytek nebo jezdí do IKEA, tak ví, že když odebřou ten box, tak uvnitř toho boxu je spousta různých výplní, filerů, jak říkáme, které vlastně již před lety byly nahrazeny právě hoštinou, která je v podstatě na bázi papíru. V dřívějších dobách se v balíku používaly různé polyetylenové, v podstatě plastové materiály, což už zhruba 3 roky v podstatě zakázáno. To znamená, celý ten nábytek, celý ten zákaznický balík, který vy si kupujete, tak my vnímáme nejen z pohledu toho, že si postavíte doma nějakou skříň, která je vyrobena ze dřeva nebo nějakých dřevovlákných desek, ale samozřejmě bavíme se i o tom ostatním, co v tom balíku. Jo? Výplně, karton, IKEA používá to málo kdo ví, kdo je z oboru, tak IKEA nepoužívá z hlediska snížení dopadů na životní prostředí standardní palety, dřevěné europalety, ale používá papírové palety, které jsou recyklovatelné na místě. To znamená, pokud třeba BSček vyrábí nějaký konkrétní výrobek, který expeduje do Ruska nebo do Spojených států, tak máme zajištěno, že vlastně jakmile dojde k rozbalení ty palety, tak i ta papírová paleta je vlastně na místě recyklována. Tím se výrazně snižuje dopad na životní prostředí. A další důvod, proč my vlastně požadujeme FSC, tak je to, že FSC je jediný certifikát, jediná norma, která je globálně podporována
neziskovými organizacemi, jako je třeba Greenpeace nebo Světový fond na ochranu přírody. A to samozřejmě vnímáno i finálními zákazníky, protože pokud navštěvujete obchodní řetězce i mimo IKEA, navštěvujete například Lutz, navštěvujete Hornbach. Já jsem nedávno byl ve Skandinávii, kde jsem si procházel místní nábytkářský obchodní řetězce, tak v podstatě ta marketingová hodnota toho FSC, té FSC značky, tak má taky samozřejmě svůj vliv. No a do třetíce, já jsem tu již zmínil, tak ten důvod je nejen komerční a ekonomický, ale i lidský. My chceme využívat českých zdrojů, my jsme patrioti, my jsme naši firmu, já jsem to v té prezentaci nezmínil, my jsme naši firmu v roce 2006 založili v Humpolci právě z toho důvodu, že to bylo v blízkosti DDL a počítali jsme, že budeme DDL využívat jako našeho hlavního dodavatele. Z DDL je tady pan Kříž. A nyní se dostáváme do situace, kdy v podstatě jsme v ohrožení tím, že nemáme dostatek lokálních zdrojů, protože ten řetězec je takový, že dřevozpracující Dusku Lukavec nakupuje dřevní hmotu, tu nakupuje od různých vlastníků lesů i od Lesů České republiky, vyrábí dřevovlákni té desky, v místech, kde se vyrábíme nábytek, prodáváme vlastně na IKEA finálním zákazníkům. A další důvod je, že jsme chtěli využívat lokální zaměstnance, což v dnešní době, to víme také všichni, je také problém. To znamená, v současné době v podstatě my jsme přišli o dva základní pilíře, proč jsme tu firmu vlastně u nás stavili, ale chceme jít touto cestou, to znamená, pracujeme marketingově na tom, abychom získali více českých a lokálních zaměstnanců, pracujeme i na tom, abychom získali více certifikovaných zdrojů, protože dovážet materiál není cesta. A tím bych vám chtěl poděkovat, případně pokud byste měli nějaké dotazy, tak je můžeme probrat o přestávce. Já si myslím, že to je docela zajímavé téma. Já osobně pro IKEA, respektive pro BSček, pracuji už více než 8 let. A je to velice zajímavý průmysl a byla by škoda o něj přijít nebo nějakým způsobem ohrozit. Děkuji. Takže já děkuji za prezentaci. Možná bych k tomu jenom doplnil, že z těch čísel, která byla zde prezentována, kde byly jednotlivé země, odkud IKEA vlastně bere svoje výrobky, takže Česká republika tam není příliš veliká, ale na co bych chtěl poukázat je, že poměrně vysoko bylo Německo, je tam Švédsko, je tam Itálie a ta byla přibližně na stejné úrovni jako my, takže to jsou všechno rozvinuté ekonomiky, takže to, jak třeba někdy zaznívá, že ona IKEA stejně se pak stáhne někam do Číny, osobně si nemyslím, že tomu tak bude a je to hodně o technologiích. Je to o technologiích, které jsou i třeba zde v BES. Já sám jsem tu firmu navštívil, prošel a na té prezentaci to možná nebylo úplně vidět, ale pracuje tam i spousta robotů, takže to prostě je všechno, to jsou všechno vlivy, které mají vliv na výslednou cenu a jak se prostě dostat do požadavků IKEA. Já bych chtěl dát slovo dalšímu řečníkovi. Možná, že všichni zde přítomní znáte společnost TON, tradičního výrobce na území České republiky. A chtěl bych omluvit generálního ředitele pana Dostalíka, který má důležité jednání ve Francii, protože TON je firma, která vyváží skutečně do celého světa. A proto za pana generálního ředitele zde máme dostatečně maximálně fundovanou náhradu, si myslím, pana inženýra Valentíka, který je na pozici obchodního ředitele. Tak prosím. Tak, já
Děkuji Lukáši za slovo. Vážené dámy a pánové, jak zmínil samotný ředitel firmy TOM, měl jsem nachystáno, teda, že omluvím pana Dostalíka, ukážu pár pěkných obrázků a tím to pro mě končí. Úvodem bych se chtěl, chtěl bych vám opravdu představit malinko společnost TOM pro ty z vás, kteří by ji neznali. Využiju toho, teda, že jsme společnost, která nedodává pro žádné řetězce, to znamená, jak to vypadá vlastně z pohledu toho běžného výrobce nábytku, který prodává buď sám nebo přes menší dílery, jestli my jakožto takový výrobce potřebujeme nějaký certifikát nebo nikoliv. Tak, jsem rád, že vám tady můžu představit společnost TOM, což mi dneska říká trošku nadčasová krása. Někdy před 157 lety přijel do Bystřice pod Hostýnem Michal Tonec, který tam založil krásnou firmu, která se zabývá ohýbaným nábytkem, tedy ohýbáním dřeva. V současné době máme nějakých 900 zaměstnanců, vyrobíme 1700 židlí denně, respektive musíme prodat 1700 židlí denně. A chtěli bychom navázat na to řemeslo, které jsme zdědili, protože je to pro nás nějaký závazek zase pro ty generace budoucí. Rád bych zmínil, co je vlastně tím naším klíčem k tomu úspěchu, co dnes děláme. Tak si myslíme, že to je to, že právě respektujeme tu strukturu toho dřeva, že ho neznásilňujeme, neřežeme do něj, a pouze ho ohýbáme a vyrábíme s ním ten nábytek. Důležitý pro samotnou výrobu je samozřejmě příprava té dřevní suroviny. Jeden z našich výrobních závodů se nezabývá výrobou židlí, ale loupáním výhy. To znamená, spotřebáváme vlastní kulatinu na vlastní výrobky, ale dá se říct, že z druhé poloviny zase prodáváme jiným firmám, kteří z těch polotovarů zpracovávají své výrobky. A zde už musím zmínit potřebu těch certifikátů, protože pak jsou to dodavatelé, kteří zase dodávají jiným dodavatelům. A tady my už to cítíme, že ten tlak je opravdu velký a v dnešní době nákupčí zhání materiály v SC minimálně pro tu kulatinu, bez kterých nejsme schopni vlastně tím dodavatelům dodávat. Tak, to je zmiňováno. Proč to vlastně celé děláme? Je to ten odkaz, který jsme dostali. Chceme na ty výrobky, na ty trhy přijít výrobky, kteří budou něčím zajímavý. Proto to děláme opravdu s designéry, snažíme se, aby to byly jedni z nejlepších, co jsou na trhu. Jak jsem zmiňoval, ctíme strukturu dřeva, děláme to ve prospěch lidí, ale i ve prospěch a v souladu s tou přírodou. A pak, když tohleto skloubíme, tak z toho můžou vznikat právě takovéto produkty, které dneska na trhu uvádíme od celkem světových designérů. A díky tomuto jsme pak schopni získávat nějaká prestižní ocenění. Ve své praxi jsem se za poslední rok setkal s 20 případy, kdy jsme museli zákazníka přesvědčovat, že stávající certifikáty PEFC jsou plně dostačující pro to, co děláme, tak nemůžu říct, že by se někdy toho zákazníka nepodařilo přesvědčit, ale vždy to byla hromada času a
desítky e-mailů, než jsme si prostě tohle ten stav vyjasnili, ale víme, že do budoucna je to neudržitelné. Z tohoto důvodu jsme se jako společnost rozhodli, že nebudeme na nic čekat a to naše rozhodnutí je takové, že budeme od našich dodavatelů toho dřeva vyžadovat tyhle ty certifikáty, pak když je chtějí dodávat do společnosti to dřevo. A to je vše, co jsem vám chtěl říct. Děkuji za pozornost. Já děkuji, tedy vás asi bude čekat samotná certifikace FSC jako firmy, jestli se nemýlím. Jak jsem zmínil, my teď budeme mít certifikace, bude probíhat, ale na tu loupanou dýhu. Tak, děkuji. Přejdeme tedy k takovému dalšímu bloku, který zde mám tedy nadepsaný pohled na certifikaci FSC z pohledu ministerstev a lesnických stavovských organizací. Prvně bych chtěl dát slovo zástupci ministerstva průmyslu a obchodu. A teď je to na vás, pánové, řekněte si, kdo. Takže jestli můžu pana náměstka požádat o slovo, prosím. Dobrý den, dámy a pánové. Já se omlouvám, že jsem nemluvil od začátku, ale měl jsem jiné povinnosti, ale kolegové mi řekli, jak probíhala debata. Ministerstvo průmyslu a obchodu jeho hlavním cílem je podporovat český průmysl, rovněž dřevozpracující průmysl, včetně výroby nábytků a rovněž papíru a celulózy. To jsou obory, kterých se nejvíc tato certifikace týká. Ale chci říci, že dnes najdete na trhu v České republice například dřevěné uhlí, které má tuto certifikaci, řadu hraček. Bohužel jsou to výrobky, které nebyly vyrobeny v Čechách, ale byly dovezeny. Takže mohly by se možná vyrábět tady z českého dřeva. My jsme součástí dřevařské tripartity a už se na nás v podstatě prvotně nábytkářský průmysl a ostatní obrátil, tak i když nemáme žádné přímé linky na majitele lesů, tak jsme se snažili v té věci konat a myslím si, že i naším přičiněním už nejsme na té nule, kde jsme byli zhruba před rokem a už jste tady diskutovali, v jaké situaci dnes ta věc je. To znamená, že Lesy České republiky a Vojenské lesy komunikují s FSC certifikací, s českou pobočkou, už jsou vytipovány lokality a dneska probíhá prostě podrobná odborná diskuze o nastavení českého standardu. Tam si myslím, já se k tomu ještě dostanu. My primárně samozřejmě nejsme odborníci na dřevařský průmysl, jsme úředníci, nicméně jsme se touto problematikou dlouhodobě zaobírali a získali jsme řadu informací. A je teda současně jako nehezký stav, takže si dovolím poznámku, že řešíme, chodím za naše ministerstvo na krizový štáb Kůrovce. My dneska nevíme, co s dřevem a mohli bychom tady zpracovat 400 000 kubíků dřeva, kdybychom tu certifikaci dnes měli, ale my to dřevo musíme dovést. Takže věřím, že do budoucna se ta věc lepší. A na druhou stranu, abych byl korektní, tak musím říci, že v České republice máme soukromé vlastníky lesů, máme obecní lesy. Tyto vlastníci nemají zájem certifikovat podle této certifikace a logicky vyznívá otázka, proč. Pokud by to bylo výhodné, pokud by měl zájem se okoupit toho dřeva s touto certifikací, tak bych to asi dělal. Takže je tady tlak na státní lesy nebo lesy v majetku státu, aby tuto věc dělali, aby začali konat. A když jsme se dívali podrobně, v čem je, už to řeknu doslova, jádro pudla, já jsem shodou okolností byl teďka služebně nedávno v Bělorusku, kde je řada lesů certifikovaná touto metodou, tak skutečně ta národní certifikace je v každém státě rozdílná. To znamená, ta míra přísnosti je rozdílná a směrem na východ ta míra přísnosti je menší. My si nechceme brát určitě jako Česká republika příklad ze zemí nastavení třeba ochrany životního prostředí, jako je Ukrajina. Já ty státy nechci nějakým způsobem dehonestovat, ale že jsme součástí Evropské unie. Jsme v nějakém jiném prostoru. Ale moc bych si přál, moc bych se přimlouval za dvě věci. Jednak, aby výsledkem negociace nastavení parametrů FSC standardů
byla podobná míra přísnosti je v rámci zemí Vyšegrádu, to znamená zemí Slovenska, zemí Polska, protože tady jsme v nějakém společném ekonomickém prostoru a tyto země jsou přímí naši konkurenti v mnoha oborech, předně dřevozpracujícího průmyslu. A druhá věc, co nám chybí, tak je nějaký příslib nějakého časového scénáře. Kde budeme za půl roku, kde budeme za tři čtvrtě roku, aby jsme skutečně ten limitní termín, který jste tady asi sdělovali, třeba v rámci společnosti IKEA, ale nejedná se jenom společnost IKEA, je řada dalších firem avizuje, že bude požadovat certifikaci, této certifikace v rámci subdodavatelů z České republiky, nebo i finálních odběratelů hotových výrobků českých. Takže dvě věci, jednak, aby tady panovala nějaká skutečně shoda na míře toho národního standardu, aby jsme byli rozumní a vzájemně si vyšli vstříc. A druhá věc, aby jsme byli schopni definovat časovou osu, že dneska takovou věc nemáme, jako za pozornost. Tak, děkuji. Jestli můžeme tedy dál, tak... Děkuji. Jestli tedy můžeme dál, tak zástupce ministerstva zemědělství, jak si jako majitel lesů České republiky a vojenských lesů. No, jste mě trošičku zaskočil. Já jsem nejřejmě představit, já jsem vás zastránský. Jsem tedy z ministerstva zemědělství, ze sekce lesního hospodářství a souboru koncepcí ekonomiky lesního hospodářství. A když jsme byli vlastníkem i vojenských lesů, o tom nějak pochybuji trošičku, ale to nevadí, co to státní lesy. Já si myslím, že ta politika ve státních lesích by měla být skutečně hodně podobná, jestli je vlastníkem ministerstva obrany nebo zemědělství, už není takový zásadní rozdíl. Nicméně, já teda jsem se připravil teda 6 stránek textu, ale nebojte se vás tím obtěžovat, asi nebudu, až tady zaznělo spousta věcí, některé jsou v pohodě, některé jsou v rozporu. Vlastně bych měl začít třeba i tím, že ministerstvo zemědělství samozřejmě děkuje za pozvání na tuto akci. Dál bych chtěl říct, že ministerstvo zemědělství bude naprosto vážně celou problematiku certifikací. A to už jenom tím, že jsme vlastně usilovali o to, aby studenti na lesnických fakultách, na městách, které poskytují tady to lesnické vzdělání, ať už je to v Praze na Zemědělské univerzitě nebo hodně na Metalce, na Metalové univerzitě, tak jsme chtěli, aby vlastně ty školní podniky, školní lesní podniky byly vybaveny oběma certifikáty, o kterých se tady bavíme, ať je to PSC, MFSC. A chceme, aby vlastně každý lesník hned na začátku, když přijde potom do praxe, věděl, která je, jak se říká, člověk byl seznámen s oboma certifikačníma systémama, a byl schopen ve svým podstatě vlastníkům lesa navrhnout, poradit, který ten certifikát se eventuálně hodí pro ten, který lesní majetek. Je pak na vlastníkovi lesa, jak se rozhodne, jestli vůbec certifikát chce, nebo kterou cestou potom půjde dál. Čili tam začíná ta lesnická záležitost a myslím si, že na tohle to jsou lesníci jako specialisté a odborníci na hospodaření v lesích, na lesní hospodářství, velmi dobře vybaveni a myslím si, že to není žádný problém. Konec konců kolega z praxe tady před chvílí konstatoval, že lesníci si umí poradit vlastně s certifikacemi v lese, že znají FSC, umí to, máme příklady, že s tou druhou certifikací se lesníci umí poradit a umí vlastníkům vytvořit takové podmínky, čili vlastníkům lesu vytvořit takové podmínky, aby jejich hospodářství prosperovalo. Takže to považuji za ve studií v podstatě za ten základ, který do toho lesníci dáváme. Pak tady zazněla spousta nějakých rozporných věcí, jako třeba to je sice pro vlastníka lesa je dobrý certifikát FSC, protože je tam přidání 200 korun na kubík. My jsme se tady trošičku pousmívali s kolegou nad tým, ale fakt je ten zase, nevím, jestli pro nábytkáře je to výhodná cena, když je dražší surovina potom, nevím, prostě je potřeba najít nějaký kompromis. Ta cesta těch kompromisů je tady nastavená. Já děkuju panu náměstkovi, který tady byl mým předřečníkem, za to, že to vlastně shrnul tady za mě. Ono to svědčí o tom, že vlastně ty jednání, které prakticky od ledna, když jsme se s problémem nábytkářů, myslím tady od ledna 2017,
jsme se s problémem na lepkářů a IKEA a tak dále blíže seznamovali, tak vlastně těch jednání mezi lesníkama a průmyslem a lepkářem byla celá řada. A to je vlastně i to na tom vidět, že tedy vzájemně víme o tom, víme o sobě, víme o těch problémech, víme o těch názorech. A myslím si, že to budeme tlačit dál tak, aby to bylo prospěšný. A každopádně teda jsem byl pověřen k tomu, abych tady zkonstatoval, že vlastně chceme dál držet jako ministerstvo zemědělství tu linku speciálně k Lesům České republiky, že stávající národní standard, tak jak je postaven, nechceme podporovat proto, aby jsme nutili Lesy České republiky k tomu ten standard použít. Pokud se ten standard změní, vzájemně se vyvolí a tak dále, tak je asi možný uvažovat o nějakých dalších změnách. Myslím si, že u vojenských lesů a statků, kteří tady asi rezortní zastoupení nemají, je to vnímáno podobně a z těch všech jednání to tak vyplývá. Přál bych nám všem, aby to šlo trošičku rychleji, nicméně ten rok a půl, který je za námi těchto jednání, tak určitě pohnul tou věcí, pohnul nějakým způsobem, nechci říct, že pozitivně vztahu pro srdce, ale myslím si, že se ta situace bude zlepšovat a ty další jednání si myslím, že budou po prospěchu věci. A každopádně ještě bych měl tady zdůraznit, že není žádný důvod asi nějaký uvalení certifikace lesních majetků. Je to je cesta, kterou ministerstvo zemědělství chce jít. Je asi zbytečný za peníze daných poplatníků dělat něco, co je opravdu zbytečný. Stačí certifikace jedno a to si myslím, že asi je to podstatné. Je otázkou, jestli potom z těch lesů, který by eventuálně budoucna byly certifikovaný, z těch státních lesů, teď to bych to byl certifikovaný, certifikát ZPSC, jestli ta dřevní hmota, která z toho vypadne, bude použitelná speciálně třeba pro nadatelský průmysl. To je potřeba si říct. A hlavně, co mi tady dneska ještě trošičku chytilo, je to, jakým způsobem chtějí do budoucna vlastníci lesů, kteří dneska vlastní certifikát, obchodovat s tímto dřevem směru tedy k nábytkářům. Možná, že kolega Kučera by na to znal odpověď, já samozřejmě nejsem moderátorem a ani bych toho nikdy nevyžadoval, ale možná, že takováhle nějaká si vize, jak dostat dřevo z lesů přímo k těm, kteří ho přímo potřebují, by asi byla velice zajímavá. Tak tolik asi z mé strany. Děkuji za slovo. Tak já děkuji za váš příspěvek, za vlastně pohled z té druhé strany. A jako posledního zde mám zástupce Ministerstva životního prostředí. Jestli mohu, tak bych požádal o váš náhled. Děkuji. Děkuji za slovo. Mé jméno Jiří Pláště, jsem ředitel odboru obecné ochrany přírody a krajiny v sekci ochrany přírody a krajiny. Dovolte mi tu pětiminutovku trošku pootočit, protože pohled Ministerstva životního prostředí není pohledem na latinu, ale na les jako takový. Samozřejmě les je významný krajinný prvek a jako krajinný prvek musí plnit stabilizační funkce v krajině. Musí zajišťovat retenci vody, musí zajišťovat ochranu půdy, musí zlepšovat mikroklima a napomáhat k oběhu vody. V momentě, kdy ten prvek má být stabilizační, tak musí být samozřejmě stabilní. To, co dnes vidíme v lesích, tak je jasný důkaz toho, že lesy ve velké míře stabilní nejsou. Můžeme to svádět na změnu klimatu, na další faktory, ale je to prostě fakt. V momentě, kdy chceme tu stabilitu zajistit, tak máme několik nástrojů. Máme legislativu, to je takový trošku represivnější nástroj, anebo máme nástroje motivační. A my jako rezort životní prostředí FSC dlouho podporujeme, jsme konzistentní, jsme čitelní, a z toho titulu si myslíme, že právě tento motivační faktor může na pomoci, aby se kondice lesa zlepšila. Jak tady zaznělo, státní lesy nejsou ani vlastnictví rezortu zemědělství, ani obrany. To jsou lesy nás všech. A já si myslím, že každý občan by měl vyžadovat, aby ty lesy plnily společenské funkce v maximální možné míře.
si myslím, že jedním z faktorů, který může výrazně přispět, je i certifikace FSC. Děkuji. Tak, děkuji. Zazněly zde názory poměrně široké a my se tímto dostáváme do takové té závěrečné fáze, kterou je diskuze. Já bych nyní vyzval vás z přítomných, kdo chcete něco třeba dodat k tomu dnešnímu semináři nebo položit dotaz na některého, na někoho z řečníků. Tak, vidím, že tamhle první, prosím. Dobrý den, mé jméno Jelínek, pracuji pro Sdružení vlastníků obecních a soukromých lesů, tedy pro nestátní vlastníky lesů. V příspěvku pana Kučery, praktického lesníka, jsme na slajdech viděli text, co se dělá v lesích FSC jinak. To, co tam bylo napsáno, ty pravidla, ty postupy, to není nic, co by se dělalo, co by normální lesník dělal jinak. To jsou pravidla, pravda, postupy, které každý normální hospodář a normální vlastník používá a dělá. Mluvím za nestátní vlastníky, ve státních lesích je ta problematika trošku deformovaná třeba zákonem o veřejných zakázkách. Proč tady máme v České republice 1 800 000 hektarů lesa certifikovaných systémem PEFC a 50 000 hektarů systémem FSC? Proč naprosto převažuje, když bylo tady řečeno zástupce ministerstva průmyslu a obchodu, že se nemáme snad moc dívat na východ, ale spíš podpukovat po ty západní vyspělejší části Evropy. V Rakousku naprostá převaha systému PEFC, v Bavorsku, v Německu naprostá převaha systému PEFC. Proč ti lesníci jsou horší, nebo hloupí, nebo nepochopili to, nebo nechtějí to lepší, co nás teda čeká při systému FSC? Asi to tak pravda nebude. Ty rozdíly mezi standardy, když jsem se díval do standardu FSC a PEFC, tak aspoň v té textové části, v tom vyjádření, se prakticky moc neliší. Jestli systém PEFC říká, že se s meliorační dřevinami mají podle hospodářského souboru a jestli systém FSC přidává k tomu 10 nebo 20%, to je celý rozdíl. Ten 10% rozdílu meliorační nebo ekosystémových dřevin způsobí nějaký zázrak, nějakou změnu, nějakou razantní změnu hospodaření, ne. To je čistě v pohledu na to, jak kdo co propaguje, jak kdo co preferuje. Ten důvod, proč je systém PEFC u nás tak rozšířený a systém FSC zatím ten úspěch nemá, vidím spíš v podmínkách a v ceně. Bylo to tady zástupce ministerstva zemědělství řečeno, standardy FSC ve srovnání se standardy na Slovensku jsou diametrálně odlišní, jsou mnohem přísnější. Polsku, o východnějších státech ani nemluvě. Toto je potřeba na to se podívat a potom je potřeba se platit na ekonomiku. Vlastník ten přemýšlí a počítá. Jestliže náklad, například v Hesensku, v Německu, se dělala studie, když přistoupili státní lesy k systému FSC a to přistoupili podotýkám po tom, co byla vytvořena koalice CDU plus Grüne, zelení, tak pod politickým tlakem státní lesy prostě přistoupili do systému FSC, tak vyhodnotili náklady, a to administrativní náklady, na téměř 4 eura, 3,93 eura na hektar. To znamená, to je téměř 100 korun na hektar. Diametrálně se to liší od 8 korun a od 2 korun proklamovaných tady zástupci FSC. Stejně taky zkušenosti od nás, s firem, který mají FSC, hovoří o nákladech zhruba kolem 100 korun. Toto samozřejmě by nesl vlastník a vlastník si to dokáže asi spočítat. Naopak ta náklady toho systému konkurenčního jsou výrazně nižší, zřejmě i to bude důvod. A pak tady bylo hovořeno o tom, že se může dostávat bonus za to, že někdo dodá dřevo certifikovaný FSC.
Já jsem se ještě nesetkal s nikým, kdo by mě toto potvrdil. Kdo by řekl ano, já dostávám až o 200 víc než teda na normálním trhu. Není to pravda. Nesetkal jsem se za 40 let praxe s tím a za teda poslední, kde je vemu do roku 92 s tím, že kdyby jakýkoliv certifikační systém, ať dřevo PEFCA nebo dřevo FSC bylo nějakým způsobem bonifikováno na trhu proti dřevu necertifikovanému. To znamená, ekonomická výhoda pro vlastníka není žádná. Proč tedy IKEA tak tvrdošíně vyžaduje systém FSC? Bylo to tady taky naznačeno. Globální podpora systému FSC ze strany Světového fondu na ochranu přírody a Greenpeace. A k tomu už je velice málo si domyslet, že se jedná jenom o odpustek pro IKEA, odpustek za to, že teda nebudou tyto dvě organizace napadat podnikání, globální podnikání a dopady na celosvětovou ekonomiku, na celosvětové životní prostředí, na ekonomiku. Globální podnikání IKEA a za to, že teda bude IKEA podporovat FSC, protože znovu opakuju, rozdíly mezi těmito dvěma systémy, PEF a FSC, ty jsou, zkuste to vysvětlit laikovi. Já jsem to zkoušel před loni na tiskové konferenci novinářů. No, oni byli tak zhruba seznámeni o sobě, ale těžko se vysvětlovalo, jaký je rozdíl, v čem je ta příčina, proč jsou to dva systémy a proč jsou odlišní. Ty systémy sledují stejné cíle, proklamují stejné cíle. Takže pokud se IKEA rozhodla tímto způsobem, jak se rozhodla, směřoval to jedině k určité dohodě, k určité shodě s ochranářskými organizacemi tak, aby nebylo napadané její hospodaření. Pokud by byl zájem opravdu ze strany odběratelů na to stávat více suroviny FSC, pak by asi měl platit zákon trhu. To znamená, je-li poptávka po nějakým zboží, tak by měla růst cena. Pokud budou vlastníci dostávat za certifikované dříví skutečně 150, třeba 200 korun bonifikaci za své dřevo, tak věřím tomu, že nebude v republice 50 000 hektarů certifikovaných, ale je to, že se ta výměra zvýší. Ale musí to být jak ekonomicky, tak i hospodářsky nebo funkčně pro toho vlastníka výhodný. To je vše, děkuji. Tak já děkuji. Mě se teda mohl dát slovo zástupci FSC, aby reagoval, prosím, pane. Děkuji za slovo. Těch věcí bylo relativně hodně, které jste paní tam uvedl, jak jste začal tím, že úplně nerozumím to logice, že by jste řekl, že ty systémy jsou si podobné, tak už by měl jít problém na ně přejít. Já si teda jako nemyslím, teda, že jsou podobné. Za další, zmínil jste rozdílnost, a to bylo myslím zmíněno i panem náměstkem Mužickým v těch standardech. Je to celkem ekologická věc, když si vezmete, že jsou rozdílné lesnické legislativy v zemích. Proč jsou rozdílné ty legislativy? Protože mají ty země různé přírodní podmínky, mají jinou historii, mají jiné společenské klima. Prostě něco jiného se očekává v lesích v jiných zemích. Proč jsou legislativy jiné? To vám jakoby nevadí. Když přejdu, když zmiňoval PEF, když byste si srovnal standardy PEFců v rámci Evropy, tak ty rozdíly jsou mnohem větší než u FSC, co se týče holin, mrtvého dřeva, referenčních pol. Myslím, že by stalo za to se podívat i na to, když tady zmiňujeme oba ty systémy. Potom, co se týče nákladů, tak jsou náklady přímé a nepřímé. U těch přímých je celkem jasné, že ty náklady za certifikaci státních lesů by byly prostě srovnatelné jako u PEFců, případně nižší. U těch nepřímých nákladů je to samozřejmě jako diskutabilní. Slyšeli jsme o nějakých číslech, nikdo zatím žádné analýzy neviděl, aby se dali nějakým způsobem opřipomínkovat, nejsou veřejně k dispozici, čili ty náklady jsou sporné. Ty vlastníci, kteří FSC mají, tak v tom vidí přínosy, nevidí tam větší náklady. Co se týče bonusů, stačí si zavolat těm držitelům certifikátu, nevím, jestli jste mluvil s nima. Když si jim zavoláte, tak oni vám řeknou, že prostě ty bonusy dostávají, samozřejmě se tam psal až 200 korun, nemusí to být vždycky 200 korun, a pro někoho to může znamenat, že vám to dříví odebere, což si myslím, že v současné době je
obrovský bonus. Nevím, jak to funguje u systému PEFC, nezjišťoval jsem si to, ale předpokládám, že když ho tady máme na 70% plochy, tak ještě s ohledem s tím, že vlastně dřevozpracovatel s certifikátem PEFC jméně jenom FSC, tak je logicky, že tam je takový přehled na trhu, že PEFC dříví tam asi nikdo neocení. No a ten časový plán, ještě se vrátím, pardon, k panu Žickému, tak měl jsem tady o tom prezentaci, kdy ten časový harmonogram, který je do jisté míry pevně dán nějakými lhůtami a procesy, které musí proběhnout, tak ta nejdřívější možná doba, kdy je možné mít novou verzi standardu, je druhá polovina roku 2019. Dobře, takže já děkuji za tuto reakci zástupce ministerstva průmyslu, prosím. Dobrý den, já bych trošičku, já se jmenuji Macák, jsem ředitel odboru na ministerstvu průmyslu a trochu bych navázal i na našeho pana náměstka, to je ten pohled na soukromé vlastníky lesů. Já jsem koukal na vlastně registrované výrobce, respektive spotřebitele dřeva na stránkách PFC i FSC a tam si myslím, že to je tak vyrovnané, že ty výrobci prakticky všichni mají oba certifikáty. Když se podívám ovšem na lesní podniky, tak vlastně v FSC je strašně málo, kdyby jsou i už počítal některé ty hromadné. Proto mě zajímá, jak se k tomu soukromí vlastníci staví. Jestli tedy u vás mají vůbec zájem certifikovat, to je první věc, a druhá věc, jak s nimi komunikuje, a komunikujete, aby se snažili certifikovat FSC. My samozřejmě jsme jako servisní organizace, poskytujeme informace jak vlastníkům, dřevozpracovatelům, tak veřejnosti. Čili tímto způsobem poskytujeme informace třeba lesníkům, my jsme tím, my si od nich dřevo nekoupíme, my nepřesvědčíme. Jo? O to je tady prostě průmysl, je to věc tržní, FSC, jistého nástroje, jistého z toho pohledu je tržní záležitost. Čili my se snažíme těm vlastníkům, kteří o to projeví zájem, kteří jsou hodně o tom se bavit, tak jim vysvětlíme, jak FSC proces funguje, to je na jejich rozhodnutí. A druhý dotaz byl... No, jaký oni projevují zájem? Tak v podstatě, jestli je trh tlačí do toho, aby tam měli i soukromníky. Tak já myslím, že jsme to tam slyšeli, jo? Protože prostě tak vidíme, kolik set tisíc kubíků dřeva je potřeba FSC suroviny. Ta tady není, v poslední době se certifikovalo několik majitelů obecních lesů a to je prostě věc trhu. A tady jsme viděli jako celkem jasnou poptávku po FSC dříví. Nehledě na to, když se srovnáme s tím, jak jste říkal, kolik je PEFCů, kolik je FSC, no tak když si to vezmeme, tak prostě drtivou většinu rozvojí PEFCů jsou státní lesy a oba státní podniky, což bylo nějaké politické rozhodnutí, které nevím, jestli má teď nějakou oporu, jestli v tom jsou nějaké přínosy z certifikace PEFC, ale to prostě rozhodnutí, které bylo prostě, které podle mě nebylo motivované trhem. Tak já děkuji. Já bych asi ještě na tohleto si dovolil zareagovat, že pro nás lesy České republiky, vojenské lesy, respektive lesy vlastněné státem, jsou jakýmsi lídrem na trhu. A v případě, že dojde k jejich třeba částečné certifikaci systémem EPFC, tak všichni ty drobnější majitelé lesů si uvědomí, že to asi obchodní potenciál má. A v tu chvíli ovšem je pozdě. Je to asi tak, jako když zjistí výrobce nábytku, že se nějaké židličky dobře prodávají. V ten okamžik na to skočí konkurence a začne podobné židličky samozřejmě vyrábět také. Takže teďkon tady mluvíme o tom, že je to nějaké podnikání, i lesnictví je samozřejmě podnikání a samozřejmě nese jako každé podnikání svoje riziko. Ten, kdo je napřed, je vepředu, nese větší riziko, ale také může sklízet větší zisk. Tak to prostě na světě chodí. Z našeho pohledu, z pohledu Asociace českých nábytkářů, my jaksi velmi negativně neseme tu
tu skutečnost, že tady je jedna naprosto drtivě dominantní certifikace a výrobce nábytku jako zpracovatel dřeva nemá možnost si vybrat. Kdybychom se tady bavili o tom, že polovina je PFCem a polovina je FSC, tak pak bychom asi mohli říkat, ano, ten trh to jednou rozhodne, jestli jak si zákazník sáhne po té nebo či druhé certifikaci. Ale pokud zde vůbec certifikaci, kterou dneska naši zákazníci požadují, vůbec ji nemáme, tak my nemáme jinou možnost potom, nežli sdělit, že já, abych sdělil svým členům, bohužel je mi líto, ale budete muset se přestěhovat do nějaké země, kde ten certifikát FSC je dostupný a zde to tedy musíte ukončit svoji podnikatelskou činnost. Neexistuje, nebo není v tomhle tom nějaká jiná cesta. Pokud mám tohle to udělat, tak to udělám s velmi těžkým srdcem a velmi nerad, ale ty firmy prostě potřebují vědět, na čem jsou. Tady se bavíme o dodávkách, nejvíc tedy spěchá ona IKEA, což je skutečně seriózní partner, který, já říkám, platí jak hodinky, mám s tím osobní zkušenost, tak banky a tak dále na to nesmírně slyší. Úvěry dostat, když vyrábíte pro IKEA, je xkrát jednodušší, než když máte nějakého jiného odběratele. Takže jako to jsou určitý vlivy, který je potřeba vždycky asi zvažovat. Prosím, jestli je další, ano, pane viceprezidente. Děkuji za slovo. Mé jméno je Večeře a já se zabývám výrobou dých a prodejem a subdodávkami dýhových sesazení pro nábytkářské průmysl. Vážení přátelé, dělám to od roku 1991. A ještě s panem Manežem jsem asi nejstarší sloužící dýhař v České republice, to jsme zjistili minulý týden. Zažil jsem první věci, kdy přišly tlaky FSC na kulatinu a na výrobu dýhy. Co to je FSC, kdo to potřebuje? No jedna velká firma, já říkám, dobře, no jako ať si to zajistí, my to dělat nebudeme. FSC tenkrát znamenalo, to bylo 97-98, zdražení dýhy řádově 20 centů na metr čtvereční. Takže když jsem to propočítal mezi naše zákazníky, tak mi řekli, pane Čeřa, proč vám máme platit o 15% vyšší cenu za to, že tady máte certifikaci. Já říkám, to jo, já to zaplatím, ale vy to můžete prodat certifikací dál. Ne, to nechceme. My samozřejmě jako diárenský odvětví jsme byli proti tomu, ale za další 10 nebo 12 roku ta situace se diametrálně změnila. Prostě my, když se na to budeme dívat, jenom tady Česká republika, ani Vysočina, jižní Morava a sever, Bukovy lesy, Dubovy, tak jako všechno OK, lesníci si myslím, že na nás hospodaří výborně, ví, co mají dělat, jak. Slyšeli jsme, že rozdíly mezi PFC a FSC v podstatě jsou minimální, já nejsem tolik odborník na ty detaily, ale rozumím, že je problém s tou chemií. Rozumím, že je problém, že Ukrajina má jiné specifické podmínky, Polsko. Mimochodem, dýha se z Ukrajiny, ta přes Polsko, tam to jde bez certifikátu, tak je to certifikovaný. A my to víme, my všichni tady, co jsme, nám spaří krev, když prostě přijde něco a víme, jaký je to za to zezadu. A my máme s tím problém. Takže, když se na to pojeme z toho globálního, musíme uznat, že jednotná celosvětová certifikace, která by měla sjednotit podmínky na tou surovinu, se myslím, že se zhodneme všichni, že je věc prospěšná a bude do budoucnosti prostě nutnost. Jestliže existuje PFC, OK, nechť existuje. Ale proti větru se čurat nedá, jestliže nábytkářský sektor potřebuje tu certifikaci mít, prosím, tak se všichni, co jsme tady v tomto sále, zkusme zamyslet, dát hlavy dohromady a pomoct tomu, aby lesy byly schopni ty podmínky, které FSC Česká republika vyžaduje, zvládnout v nějakém časovém horizontu i třeba drobnějšíma úpravama tak, co prostě jsou schopni.
aby lesáci měli jistotu, že od nás, od dřevozpracujících firm, budou dostávat letity nebo roční kontrakty na to, na to, na tento druh dřeviny v tom objemu tak a tak, aby byli jistí, že ty peníze přijdou. Protože my, když budeme mít tu surovinu, tak to veďkej jiným firmám prodáme. Takže ten obchod bude fungovat na obě strany. A to si myslím, že je velice důležitý, ta jistota, aby to bylo. Bylo tady zmíněno panem Benešem, a to je strašně silný argument. Finanční kubík hmoty, dopravní náklady 40 euro na kubík. Když k ním jezdí kamiony, to jeden za druhý, ty dopravní náklady a to poroste, mýto vám, roste nafta na vám, roste, to vám všechno skáče jako nepřímý náklady do toho. Takže oni, když zaplatí lesům plácu 1,5 eura navíc nebo nějakou poměrnou částku, tak lesy na tom budou dobře, oni na tom budou dobře. Oni stejně kupují za tržní ceny, čili jestliže ta MDFka je v nějaké cenové hladině, tak oni přesně ví, kde ho mají koupit, kde je nejlevnější a musí to propočítat. Takže tady není nějaký tlak skrytý, že by prostě se řeklo dobře, pro české firmy bude cena 1000, pro ostatní bude 2500. To nejde. To samozřejmě víme všichni. Takže já bych apeloval, zkusme toto nějakým způsobem dát, pomoct si, je to v našem společenském zájmu, ale si fungují jako. Na hřibky tam chodíme všichni, takže chceme, aby to fungovalo. Kůrovce zničíme, dáme tam bukovy a dubové lesy. To všechno odborníci dají. A prosím vás, trošku to tady zaznělo vytahování boltu, proto bych chtěl, aby se to trošku sklidnilo a vrátilo se to nějakému pozitivnímu časovému horizontu, protože ten rok 2019 je strašně rychle. Omlouvám se, že takový emotivní vstup do toho, ale já už prostě jsem takový. Děkuji. Tak děkuji, prosím. Dobrý den, já jsem Michal Rezek a zastupuji certifikační společnost. To znamená společnost, která audituje lesy systémem FSC. I zpracovatelské řetězce systémem FSC. Já bych jenom rád podotknul, že ta situace nevypadá až tak zle, jak to, jak to tady úplně vypadá na tom trhu s tím zájmem o vstup do certifikace FSC. Tady je řada malých vlastníků, i hodně malých vlastníků, kteří mají zájem přistoupit do té skupiny Milana Horna na Svitavsku. Ty skupiny vznikají přímo vlastně v těsném sousedství těch velkých dřevozpracovatelů, to znamená třeba kolem Lukavce, což ukazuje nějaký směr, kterým by to mohlo jít. Nebo třeba upozornit, že ty majetky pod 500 hektarů mají určitou sníženou úroveň toho standardu, kterou potřebují aplikovat. To znamená, pro ty menší jsou tam úlevy. A to části z nich pomáhá. Tady vidím, že se to rozbíhá. My na podzim budeme dělat další roční audit u pana kolegy a už teď vím, že tam bude spousta dalších obcí. A vím taky, že tu existuje poměrně významná skupina větších vlastníků obecních městských, která jsou nad těch 500 hektarů nebo něco mezi 1000 a 5000 hektary, kteří mají zájem se družit do další skupiny. To znamená, ty věci se posunují, oni jsou ve stavu, kdy čekají v podstatě na někoho, kdo to bude vést, tak jako to dělá Milan v té menší skupině. To znamená, ty věci se dějí, ti vlastníci ví, proč je to pro ně výhodné. A když se bavíme o té velké situaci, protože skutečně ti malí to nezachrání pro třeba zpracovatele a pro ty, kteří potřebují dodávat do IKEA za nějakých 15 měsíců, jestli dobře počítám, daleko více pesce, než mají dneska, tak je potřeba si říct, že ti velcí, jako státní lesy, kteří vlastně jak kdyby přislíbili, že začínají s něčím, tak tam mi přijde, tak jak to bylo prezentovaný ten časový harmonogram, oni prostě nestačí to tak, že by nejdřív se vytvořila další verze standardu a potom by se začalo s certifikací. Jestli to má pomoct těm, co od pomoci žádají,
tak si myslím, že je potřeba teď začít prostě s předauditem a připravovat se prostě reálně na certifikaci na určité části majetku. Ty náklady, tak jak tady byly prezentovány, ty přímé náklady, jsou skutečně naprosto srovnatelné s certifikací PFC. My jako certifikační firma certifikujeme, auditujeme PFC v dalších zemích, takže to vím. Vím, jaká cenová hladina u nás. A není proč si myslet, že by ty nepřímé náklady byly až zas tak rozdílné a až zas tak nevýhodňovaly tu situaci pro ty, kteří jsou připraveni. A nepochybně každý ví, že i České lesy, státní lesy mají část, a i vojenské lesy, některé divize, které jsou na tom z hlediska souladu s tím standardem daleko lépe. Takže já si myslím, že není potřeba čekat do vytvoření standardu. Ale koneckonců to do vytvoření nemusí přinést úplně novou situaci, protože ten standard do velké míry zůstane stejný už proto, že je prostě vázán nějakými regulemi mezinárodními FSC. Tam nedojde pravděpodobně k radikálním změnám. A pokud už teď státním lesům nic až tak zásadního na tom standardu nevadí, tak si myslím, že asi dobrý způsob, nebo dobrá chvíle prostě začít na části už teď říct si, která část to bude, možná respektovat do určitý míry tam, kde to ti dřevozpracovatelé potřebují, ale hlavně prostě neodkládat to řešení. Děkuji moc za pozornost. Tak děkuji, tam se hlásil. Tak prosím. Děkuji za slovo, já jsem chtěl říct, nemyslím, že to zdůraznil možná při tom svém vystoupení, připadá nám logický, že pokud chci k něčemu přistoupit, k něčemu se zavázat smlouvě, tak musím vědět, za jakých podmínek. To znamená, jestliže se ty podmínky teď nějakým způsobem mění, tak přistupovat k něčemu, co nevím, co z toho vyběhne za měsíc, mi připadá trošku prapodivné. Takže to jsem chtěl komentovat takhle dodat a samozřejmě řekl jsem, ano, indikátory v zásadě my nechceme rušit žádný, ani jeden, ale jsou tam některé věci, které jsou nepřekonatelné. Takže tam se domníváme a proto si je tvrdě v tom lese přímo vysvětlujeme. Já věřím, že ti kolegové z těch jednotlivých sekcí to vnímají a doufám a mám z toho ten pocit, že se nám je snaží v některých momentech přesvědčovat. Děkuji. Tak, prosím. Dobrý den, jmenuji Aleš Kember. Pracuji jako specialista v FSC a soukromý analytik. Chtěl bych zareagovat některé věci, které mi chlep Rezek mě trošku přeběh v některých výborech. Byla tady otázka, jestli vlastníci, soukromí vlastníci lesů mají dávku po certifikátu FSC, vzhledem tomu, že to je práce a spojování vlastníků lesů a s vlastním sektorem. Takže můžu zodpovědně říct za sebe, že ta poptávka roste a za ten rok a půl, co působím nebo spolupracuji s kanceláři FSC, tak jenom trávně roste. Zrovna dneska mě volal jeden větší majitek, že by měl zájem se certifikovat a má to několik důvodů, některý tady už zazněli, to znamená určitý bonus za druhý, který je realitní, vzhledem k tomu, že já jsem si před tím seminářem volal některé vlastníky lesů a ptal jsem se jich, jestli mě řeknou, jaká je výhoda z jejich pohledu certifikace a ta je v tom, že jsou prostě ten bonus tady je, a tím víc je někdy větší, cirka je to těch 150 korun, 200 korun za kubíku, lákněno dří. To je prostě fakt, a jestli to někdo odporuje, tak tam úplně podepíšu. A druhý je odbyt dřeva zásadní a bude zásadní do budoucna. A myslím si, že pro vlastníky lesů soukromých především v tu chvíli to výzva k tomu, aby mohli využít tady ten způsob stavení dříví na plnou kůrovci. A další výhoda, která tam vůbec nebyla řečena, a já jsem na ní přišel tak asi před půl rokem, kdy jsme řešili jeden problém jiného vlastníka lesů většího, a to je každoroční výměna vedení města, potažmo vlastníka lesu městského. A to je prostě ten pohled. Mění se zastupitelstvo, může se změnit zastupitel každé 4 roky. Je obrovský tlak nejen veřejnosti nebo i různých zastupitelstv a radních, jestli ten vlastník nebo správce lesů rozhoduje tenhle správně. A už se to tak zaznělo, každoroční audity a tak dále, takže ten certifikát může přinést ekonomický a další konkreční výhody, ale může zavdat tomu
správci nějakou oprávněný nástroj, že se může obhájit před jakýma útokama vnější nebo zvnitř měst. Takže tady bych chtěl trošku říct kolegům spolu, že kdyby to užívali vlastníci lesů, no správci lesů, tak by tohle mohla být jedna z možností, jak by mohli eliminovat určitě nařčení z určitých různých způsobů hospodaření. Další bod, vlastníci lesů v Německu, no samozřejmě, v Německu je certifikováno zhruba 11% území všech lesů. A v Bavorsku jsou certifikovány mnoho městských majetků, například městské lesy Norimberg, který má asi 2000 hektarů, takže není pravda, že se necertifikují, samozřejmě ta úroveň hospodaření je stejná, někdo lepší, někdo horší. A co se týká chemie, podívejte se, 5 milionů kubíků kurovcího dříví, jestli to budeme stříkat jako čmámu. Myslím si, že nejefektivnější boj s kůrovcem je odkornění, to přece všichni víme. Není to asanací. Samozřejmě mi chybějí nástroje, tomu nikdy se zaspalo, ale ta asanace vznikla nějakou historii, že se to odváželo na nějaký zpátky. A to je asi, a poslední bod, chtěl tady všichni účastníci pozvat, 23. června pořádáme seminář, který je i s exkurzí lese, takže vyzývám všechny, kdo má zájem, aby se klidně teď akce zúčastnil. Bude to jak teoretická, tak praktická část a budeme si tam říkat další věci přímo v lese. Tak, děkuji. Jestli tamhle pán ze Svolu byl rychlejší, ale potom budete mít slovo vy. Dobrý den, já tady zastupuji Sdružení vlastních obecních a soukromých lesů jako jeho předseda. Současně naši členové hospodaří asi na 15% výměru lesy v České republice a v současné době jednáme s církevními lesy o přistoupení do našeho sdružení. To by nám přibylo další asi 100 000 hektarů. Já jsem 25 let spravoval historický lesní majetek města Belřimo. Jsou 2000 hektarů lesů. V současné době jsem starostou tohoto města, takže ze správy obecního lesa mám poměrně velké zkušenosti. A my v rámci toho našeho sdružení děláme audity na požádání obcí nezávislými odborníky. Ale co chci říct, přes 90% příjmů pro každého vlastníka je příjem z prodeje dřeva, to je pro něj zásadní existenční záležitost. Takže my máme v rámci svou vytvořený tzv. Společný obchod dřevem, kdy obchodujeme s velkýma firmama, dáme tam velké objemy dřeva, jako několik set tisíc kubíků ročně. A pokud, jak tady zaznělo, budou ty ceny výhodnější, lepší, tak byl by blázen každý vlastník lesa, kdyby na to dřevo nedával. Takže je to otázka ekonomiky, otázka ceny za prodejem dřeva. Děkuji. Tak, prosím. To je zájem České lesnické společnosti a zároveň pro hospodářskou úpravu lesů. Zdůrazňuji to proto, že pět let pracuji v problematice UPR, to znamená řízení o dřevo a certifikátů různých druhů z celého světa při kontrole dovozu dřeva a dřevařských výrobků mám plnou kancelář, takže to na požádání ukázat. A s tím i souvisí to, že na Evropské komisi se mnohokrát v rámci právě problematiky UPR probírali certifikační společnosti a problémy s certifikacemi všeho druhu. A řešily se tam jednotlivé kauzy, některé jsem si tady vypsala, Brazílie, firma Suzano, který je vlastníkem FSC certifikace povolení komerčního využití geneticky modifikovaných stromů bahovičníků, který je v rozporu s požadavky FSC. Rumunsko, známá firma a známá kauza s firmou Schweinhofer, která sice nakonec o certifikaci přišla, ale podle mě až na důsledný mediální nátlak. Uganda, firma má tak dlouhý název, že ho tady nebudu číst. Každopádně kontrola FSC tvrdí, že nebyly na plantážích nalezeny žádné problémy, přesto došlo k násilnému vystěhování obyvatelstva, postřiku travin a tak dále. Rusko. 2014 Greenpeace tady udává, FSC selhává v rozlišení správných postupů lesního hospodaření od typického modelu neudržitelného vykořisťování lesů, až to vyvrcholilo v roce 2018 v březnu. Greenpeace International prohlásil, že neobnoví spolupráci s FSC kvůli nekonzistentní implementaci a neúspěchu při ochraně lesů.
Já jenom chci říct, že tato certifikační společnost není jenom zalitá sluncem a že má taky své problémy. A že to tady trošku jako vypadá, že to nás spasí, já si myslím, že teda rozhodně ne, i v souvislosti s tím, že certifikátů různého druhu opravdu jsem viděla a kontrolovala za těch posledních 5 let, co na řízení o dřevě platí velké množství. S tím tedy souvisí také ty standardy, ty rozdíly mezi národními standardy jsou podle mě nedůvodně velké a nemůžete se jaksi jenom odkazovat na to, že je rozdílná legislativa jednotlivých států. Protože se domnívám, že potom tedy je na naše vlastníky lesa neuměrný tlak, který prostě nemá odporu. A nemůžete se tím stále zaštiťovat. Notabene, kdybych to přehnala, tak čistě jakoby do budoucna bych přemýšlela o tom, jestliže včera byly předloženy návrhy legislativních opatření hnutí Duha pro snížení nebo pro úpravu legislativy lesnické a jiné, které samozřejmě mají vazbu na hospodaření v lesích a dostali bychom se k tomu, že náš lesní zákon bude upraven s tím, že holosoči tedy budou do té požadované rovnosti 0,3 hektarů, tam teda posunete své standardy. A s tím souvisí i to, že jak si máme tady lesní zákon, nařízení 995, různé certifikační společnosti, máme strašnou spoustu regulací, které dopadají na vlastníky. Takže já bych řekla, že už je skoro přeregulováno. A budeme se zabývat, čím jako chceme všechny tedy cesty, jak ty regulace, které jsou ze strany státu a které jsou vymahatelné skrze právo, anebo to, které tedy si vynucuje společnost. A dopadá to na ty vlastníky. A zároveň s tím, že ačkoliv se nemusí ta legislativní úprava někomu líbit a ten legislativní proces je další, ale je posazen na nějakých demokratických základech. A tady vy úpravu standardu budete dělat na základě čeho? Vy jste to představil, ale mně se to příliš nelíbí, protože se domnívám, že to nevzbuzuje velkou důvěru jaksi v stabilitu toho prostředí do budoucna. Takže ty rozdílné standardy si myslím, že nevysvětlujete poměrně podobným způsobem. A ta budoucnost, to mě taky zajímalo. A potom jako ten tlak, nebo ta, to, když tady všichni hovoříte o vesnici, mě by teda zajímalo, kdo tady z vás všech jako žije na vesnici, jako já, na malé vesnici, myslím. A aby věděl ty problémy, které s tou vesnicí malou souvisí. Protože to je celá řada velkých problémů, které nesouvisí jenom prostě s tím. Ty lidi nechtějí pracovat v tom lese, ani v tom zemědělství. To není úplně jenom problém toho, že se jim nenabízí ta možnost. Dobře, já děkuji. Teď tedy mám tady několik vás, kdo se hlásí, ale já dám slovo tedy panu Dudovi za FSC a pak přijde řada na vás. Dostáváme se tedy k otázce, že nejlepší certifikace je žádná certifikace. Je takhle tedy položen ten dotaz? Není to tak, ale když říkám, že prostě, když tady zazněl tak, aby byla jedna celosvětová certifikace, která by měla nějaký parametr, zaznělo to. Dobře. Dejme tedy prostě. Já o tom nejsem rozumět přesvědčená. Děkuji za slovo. Já bych rovněl vlastně ty věci, které se týkaly FSC. A byla to, byly to začátky ty kauzy a samozřejmě oba ty certifikační systémy jsou obrovské. Může dojít k nějakým pochybením, to je jasné, ale myslím, že FSC jednoznačně ukázalo, že je schopno tyto kauzy řešit na rozdíl od jiných systémů a nutíte mi tomu to prostě říct. Prostě, když třeba vezmu tu zmíněnou kauzu v Rumunsku, tak FSC má zase své mechanizmy. Ano, možná trvá to trochu díl, ale prostě snaží se více nejít otevřené, dělat všechno dobře, zapojit do toho zájmové skupiny, tak prostě proces v Rumunsku trval nějakou dobu a postupně byly odebírány certifikáty, akreditace, nakonec se disasociovalo FSC od té firmy, co měl PEFC. PEFC to projednal, řekl, že se nic dělat jakoby nemusí. Jo, chceme tady rozebírat prostě, jak PEFC certifikuje ve Francii atomové elektrárny, diskotéky a tak dále. Nechci do toho zabírat, ale nutíte mě k tomu, abych to zmínil. Co se týče rozdílnosti těch standardů, nevím, jak to jinak jakoby vysvětlit, ale třeba prostě legislativa v Německu, v Rakousku, v Rakousku je prostě třeba vlastně podobná, co chce FSC v České republice. Jo. Ale rozdíly, opakuju, že rozdíly v systému PES v rámci Evropy jsou mnohem větší než u FSC, co se týče holin,
mrtvého dřeva, referenčních ploch a tak dále. A samozřejmě tady vidím prostě jasnou poptávku po FSC a vidím tady 2% lesů, vidím tady tu ideologickou nějakou bariéru, která se prostě transformuje tady v ty dotazy a v ty komentáře, jak to nejde, proč to nejde, co je špatně a tak dále. Já, jestli mohu, bych tady dal slovo panu poslanci. Já bych se chtěl omluvit, musím mluvit dopředu jenom na další jednání, tak jenom jsem všem chtěl poděkovat za to, že jste se dneska zapojili, že jste přednesli svoje příspěvky a věřím, že tady byl tady po mém odchodu, se bude držet nějak do věcné rovině. Děkujeme samozřejmě za vaši účast a za to, že jste s námi tady pobyl na našem kulatém stole. Děkuji. Tak prosím, dámhle dám slovo. Děkuji, pěkné odpoledne, dámy a pánové, moje jméno je Andrea Kudičková a zastupuji tady Lesicko-dřevařskou komoru. Já bych chtěla navázat na své předřečníky a chtěla bych položit dva zcela pragmatické dotazy. Tady teď řešíme skutečně nedostatek FSC suroviny pro zpracovatele, potažmo nábytkáře. FSC tady funguje více než 15 let, za tu dobu se podařilo získat vlastně certifikované lesní majetky ve výši 2%. Slyšeli jsme tady vyjádření i zástupců jednotlivých rezortů a myslím, že nejjednoznačněji se k certifikátu FSC vyjádřilo Ministerstvo životního prostředí, které vlastně má pod svojí gescí národní parky. A já se chci zeptat, protože zpráva národních parků jistě vydáší za pravdu, že tam se aplikují ty, bych řekla, jemnější metody, tam je, bych řekla, mnohem přísnější režim z hlediska hospodaření v lesích. Jak je možné, že doposud třeba Šumavský národní park nemá certifikaci FSC? Je to proto, že to je dobrovolný nástroj, nebo je to proto, že o tom neprojevili zájem? Máme tady celou řadu dalších majetků, které by vlastně si z logiky věci a z toho, co tady zaznělo vlastně z zástupců FSC, jak se logicky mělo o tuto certifikaci požádat, tak aby teda naplnili poptávku, která tady je a která teda navíc ještě je zvýhodněná poměrně významným bonusem. Takže my tady cítíme vlastně už poměrně dlouhou dobu jednoznačný lobbying a jednoznačný tlak pouze ve vztahu ke dvěma státním podnikům. A já se ptám, proč? Děkuji. Tak, já možná bych k tomu jednou větou ještě zareagoval, protože tady zastupuji ten průmyslový pohled. To dřevo taky má různé kvality a například možná největší tedy lýhařský podnik v České republice, společnost Denser, třeba řekl, že dřevo z těch národních parků pro ně, pro ten lýhařský průmysl, není použitelné, protože to, ta kresba a tak dále, prostě ty kmeny jsou nepoužitelné. Nicméně to je ještě tak trošičku na okraji celé té diskuze. Pan náměstek Uřický. Děkuji za slovo, protože jenom musím odejít, ale protože několikrát jsem tady byl zmíněn, tak velice krátce. Já bych se chtěl zeptat pana Dudy, protože jádro pudla je v tom certifikátu, samozřejmě ten čas není, byla tady apel, aby se začalo na těch rozlohách už dříve. A můžete nám říci nebo slíbit, že ten certifikát bude mít podobnou míru náročnosti jako Poláci a Slováci? Protože my jsme v nějakém regionu, který má, dívejte se, na Slovensku a v Polsku je víc národních parků než v České republice. Ta obecná, vlastně, dejme tomu společenská a společenský konsenzus, ekonomický a tak dále, jsou si hodně podobní. A bylo by správné, aby i certifikát měl podobnou úroveň jako středoevropský prostor. To je podle mě rozumný kompromis, ale já jsem se vás na to už v minulosti ptal, abyste mi na to neodpověděl. Prosím o vaši odpověď. Ano či ne? Děkuji. Pane Dudo, prosím. Já zvolím tento dotaz přes směru na pana Blahu, který si stejně hlásil, a totiž jako pan Blaha je zástupce standardizační komise.
oni tvoří ten standard, čili já nemůžu opravdu nic říct, jak ten standard bude vypadat, můžu vám to říct ze svého pohledu. Tak a slovo má tedy pan Bláha, prosím. Já mám Bláha z Hnutí Duha, já zastupuji Hnutí Duha, je členem mezinárodního organizace Financial Leaders, to znamená, musím si něco říct z toho pohledu globálního, který tady byl několikrát zmiňovaný. A vlastně jsem za tuto ekologickou organizaci členem ekologické sekce FSC. Bylo tady zmíněno panem ředitelem Benešem to, že vlastně ta certifikace FSC má důvěru mezinárodních nevládních ekologických organizací WWF Greenpeace. Zároveň tady paní Česká zmiňovala vlastně odstoupení Greenpeace. Tu podporu na FSC, no mělo FSC, zejména proto, že v podstatě z těch certifikací, které jsou globálně využívané, je certifikací nejdůvěryhodnější. Neznamená to, že je bez chyb, což značí ty problémy, které paní Čatka zmínila, a i nejen Greenpeace, ale i řada členských organizací Friends of the Earth od podpory FSC ve světě ustoupilo. V České republice zatím i Greenpeace, i Hnutí Duha a další ekologické organizace zastávají názor, že certifikát FSC podle Českého národního standardu skutečně garantuje trvalé udržitelné hospodaření. Chtěl bych požádat, abyste netlačili na změnu standardu ve smyslu snížení jeho kvality, protože mít značku, která říká, že, nebo která o sobě říká, že garantuje trvalé udržitelné hospodaření, a ve skutečnosti by toho tak nebylo, je prostě etiketní podvod. Tak jsem rád, že v České republice toto takto zatím není. Zároveň ten standard, český národní standard, který je v FSC, který je tu tak často zmiňován, je standardem, který implementuje určité, nebo požaduje určité prvky hospodaření, které vedou k přitelnějšímu hospodaření, které v podstatě připravují lesy k adaptaci na změny klimatu a tak dále. Troufám si říct, že kdyby Lesy České republiky, Vojenské lesy a statky, případně i další vlastníci, postupovali v duchu standardu FSC od doby, kdy se nechali certifikovat, tak už část lesů máme připravenou na změnu klimatu. V případě soukromých vlastníků, které zastupují pan Kučera, pan Jiří Vědínek, je to zaznělo tady několikrát, je to logicky dobrovolné rozhodnutí toho, kterého vlastníka, kterým systémem se bude certifikovat. V případě veřejných lesů, které jsou spravované státem, je to věcí i každého z nás, podle jaký ten standard si vybere, nebo jaký ten certifikační systém si vybere. Tím prostředníkem ve volbě standardu je Ministerstvo zemědělství. Já jsem přesvědčen, já jsem rozuměl pohledu, nebo tomu pohledu Lesů České republiky v minulosti, které říkalo, proč bychom se certifikovali FSC, když má na nás vyšší nároky a my to dřevo stejně prodáme. Ne, za tehdy dříve nebyly takové bonusy, nebo ty bonusy se zvyšují postupně, a nebyl problém s odbytem dřeva. Dneska jsme v úplně jiné situaci. Čemu nerozumím, je postoj Ministerstva zemědělství jako zřizovatele Lesů České republiky, které by mělo vyhodnocovat nejen otázku, jestli Lesy České republiky dřevo prodají a za kolik korun, ale také další aspekty, jako je vliv na dřevozpracující průmysl, jako je vliv na venkov, na sociální aspekty na venkově. V tomto, podle mého názoru, ministerstvo nerozumím tomu postupu, že říká, necháme to na Lesích České republiky, když tady už leta slyší poptávku části dřevozpracujících průmyslu, není to jenom nábytkářský průmysl, je to i papírenský průmysl, jehož spotřeba FSC dřeva, potřeba FSC dřeva je ještě mnohem vyšší než potřeba nábytkářského průmyslu. A tady zaznělo pana náměstka Mužického to číslo,
400 tisíc kubíků dřeva, které musíme dovážet, protože není certifikované, to bylo za námitkářský průmysl. Za papírenský průmysl to číslo je mnohem větší. To dřevo nám bude hnit na skládkách. Takže domnívám se, že ministerstvo zemědělství jako zřizovatel Lesů České republiky by mělo začít vyhodnocovat nejen otázku ceny dřeva, ale otázku dalších dopadů na průmysl i na venkov. Co se týče úpravy standardů nebo té otázce pana náměstka Mužického, jestli někdo může něco garantovat, doporučuji podívat se na ten nový mezinárodní standard, ke kterému se musí ten český standard upravit. Já mohu říct, že se snažíme v podstatě přenést ten stávající standard do toho nového systému. Byl bych velmi nerad, kdyby to stalo kvalita. Je naprosto legitimní a je v pořádku. Ty revize se dělají, dělaly se i v minulosti a už v minulosti došlo v podstatě ke snížení požadavků toho českého standardu na základě impulzů od Lesů České republiky, které měly za následek mimo jiné to, že jeden ze zakladajících členů FSC odešel z ekologické komise na protest proti tomu, že bylo snížené omezení holosečí. Proto bych byl velmi nerad, kdyby ta revize standardu nyní vedla k snížené kvalitě, ale mohu potvrdit to, co tady říkal pan Jiří Svoboda z Lesů České republiky. Že v podstatě ty připomínky Lesů České republiky, já si dokonce myslím, že povedou k vylepšení toho standardu. A vojenských lesů nejsou to jenom připomínky Lesů České republiky. Řada těch připomínek je relevantních a si myslím, že povedou k precizaci toho standardu. Osobně nebudu hlasovat pro to, aby celková úroveň standardu byla snížena, ale v terénu, když o tom hovoříme, tak si myslím, že nacházíme řešení, jak ty problémy, které Lesy České republiky a vojenské lesy vidí, tak jak řešit. Děkuji. Poslední věc. Ta otázka na ten harmonogram. Pan ředitel Luda tady řekl ten druhou polovinu roku 2019, ale my nevíme, jak s tím standardem, který jeho finální podobu schválí volná hromada, jak se k tomu postaví ústředí FSC Bonu, které se bude snažit ty standardy jednotlivé národní harmonizovat. Takže nelze vůbec říct, kdy ten nový standard podle toho nového mezinárodního mimustru vejde v platnost. České sdružení FSC s mezinárodním ústředním Bonu ještě několik let pinkat, než dojde k nějaké dohodě po tom roce 2019. Takže změna standardů vůbec neřeší problém aktuální poptávky po FSC dřevě. A já opravdu nerozumím tomu, jestliže tady zaznělo od Lesů České republiky i v minulosti, že část majetků v podstatě tomu standardu odpovídá. V případě vojenských lesů, kde pan Jiří Češka říkal, že to je, když ten souhlad vidí, tak na 90% a 10% rozdíl. Já skutečně nerozumím tomu, proč je tady nějaký blok k té certifikaci přistoupit hned a bez ohledu na certifikát by lesy, veřejné lesy, měly udělat změny a bylo tady změno, že jsme navrhli nějaký balíček opatření včera legislativních a další. Bez ohledu na nějaký certifikát by měly udělat změny, by měly posunout hospodaření směrem k tomu, aby se skutečně lesy budou mnohem odolnější než jsou tyto vůči klimatickým vlivům. Bez ohledu na jakýkoliv certifikát. To znamená pak, a jestli je tady zmiňovaná otázka nějakých vyšších nákladů na tato opatření, tak veřejné lesy by to měly udělat stejně i bez certifikace. Děkuji za pozornost. Tak já děkuji za příspěvek. Pro nás jako pro výrobce nábytku musím říct, že jsme konfrontováni s tím, že naši zákazníci se stále více ptají po ekologičnosti výrobku a vůbec po tom, jak ten nábytek je ekologický a nakolik splňuje ekologické podmínky. Já teď nevím, jestli
mohu dát teď slovo zástupci vojenských lesů a pak dám prostor vám. Já děkuji za slovo, jenom zareaguji na pana doktora Blávu, protože nás několikrát zmínil a mě osobně. Já chtěl říct ano, 90% kritérií se celou shodují, ale těch 10% je poměrně zásadních. Takže já jsem to neuváděl co do míry významu, ale spíš do co do kvantity. Zásadní věci, můžu říct, je to právě používání biocidů. Tady, jak pan kolega zmínil, že bylo doby těch 5 milionů kubíků odkornit. Rád jsem tady už někdy nějaký kubík odkornil a jestli se dokáže představit, kolik času a kolik lidí je potřeba k tomu odkornit 5 milionů kubíků. To je asi jako kdybychom se vraceli k tomu, že budeme veškerý dříví z lesa tahat kojmy. Bohužel realita nebo teorie je jedna věc a realita života je druhá. Tak, co pan doktor Bláha zmínil, to, že standard FSC je zárukou trvalého udržitelného hospodaření. Já jsem přesvědčen a každý lesník, že zárukou trvalého udržitelného hospodaření je už lesní zákon jako takový. O tom jsem přesvědčen. A jestliže ty certifikáty jsou vždycky na lesní zákon, tak ať budou kritéria certifikátu jakékoliv, tak vždycky budou splňovat kritéria trvalého udržitelného hospodaření. A jednu věc možná na závěr. Já naprosto chápu zpracovatele, chápu výrobce, rozumím tomu, proč potřebují certifikát. Je to pro ně výhodné, stejně tak výhodné je to pro certifikační orgán a vlastníků lesa to nařídíme. Děkuji. Ano, děkuji. Z našeho pohledu vlastníkům lesa to nařídíme. Já si myslím, že vlastník by se měl rozhodnout podle své kalkulace. Já ve své prezentaci jsem tady měl i čísla, které tohleto rozhodnutí může přinést, jaký to může přinést dopady na státní rozpočet. Prosím, dal bych slovo zástupci Ministerstva životního prostředí. Děkuji. Já ještě jenom krátký dovětek k paní Kondoličkové. Z hlediska národních parků, tak z těch 4 národních parků, 2 omenu, to jsou malé národní parky Bodý a České Švýcarsko, ale ty dva velké nebo větší, tak Krkonošský národní park certifikaci má velice 9, to je asi tolik k NAPu. A co týká Šumavy, tak Šumava samozřejmě celkem vážně a seriózně uvažuje, že se lesy bude certifikovat. To znamená, není to v té rovině, že bychom nepreferovali tento typ certifikace, takže Šumava se víceméně přibližuje certifikace FSC. Já bych si ještě dovolil jeden dotaz. Tady samozřejmě cítíme velkou poptávku a opakovanou snahu zpracovatelů po té posudovině certifikátu FSC. Chci se zeptat správců státních lesů, jestli nějaká vize, nějaká představa, pokud se podaří dohodnout nějaké konsenzuální řešení a úpravy certifikátu FSC, jaký rozsah dneska plochy by bylo možné certifikovat FSC? Tak, to bylo na Lesy České republiky. Prosím, tady. Takže prvním předpokladem je, že teda budeme znát vlastně, jakým způsobem by ten standard měl vypadat. A samozřejmě nechceme nikoho jít zahrost a vyjednávat do nekonečna, to znamená, že pokud to bude tak, že to bude v úzovkách, co řeknu, k žití a k hospodaření, tak by lepší byli schopni přistoupit k té certifikaci. Určitě máme nějaký majetky, které by to byli schopni splnit přednostně. Já bych teď nechtěl spekulovat přesně o kubíkách, hektarech, ale bude to velmi jako výrazně jako minoritní poloze. Jo, to znamená, nebude to, že by jsme certifikovali milion hektarů nebo něco takového. Jo, čili vnímáme tady ten požadavek, ono tady nastínil pan inženýr Kříž, on tady vlastně nějakým způsobem prezentoval, takže je to první zadání, které máme mít povolení nějak na tu část, kterou tady prezentoval pan Kříž. Tam nevím, jestli tam neměl chybu, ale jestli tam nebylo... No tam je 150 000 hektarů, ale to jsme menší míře, ale ten podíl toho dřeva, který jste tady zmínili, ten tam pokoví, no. Těch 400 000 nebo něco takového. 150 000.
Dobře, děkuji. Pak se tady vyhlásil pan Slanina. Prosím, pane inženýre. Tak, dobrý den, vážené dámy, vážení pánové. Já tady zastupuji konkurenční systém PFC Česká republika. Udělal si vyřeším to, co nebo čemu je učen přímo tento seminář, aby se zvýšilo množství FSI suroviny na tomto trhu, ale nicméně můžu vás ujistit, že Česká republika není jediná, kde by se tento problém řešil. Jo, když tady se podíváme k sousedům, tak já tady mám přímo přesné čísla 3 111 000 hektarů je certifikováno systémem PFC na Rakousku a pouze 587 hektarů systémem FSC. Jo, dále v Německu je to 7:1, ve Francii 8 000 056 000, v Itálii 850 000 proti nějakým drobným 10 000 a tak dále. Ve Skandinávii, jo, tady jediný, kde ta situace je vyrovnaná, tak je vlastně Švédsko. Někde opravdu nějakých 11 milionů FSI, 12 milionů PFC. Jinak Finsko 18 milionů PFC proti 1,6 milionů FSC. Noři 7,4 milionů proti 450 tisíců. Jo, takže jenom tolik na ohledně těchto čísel. Já tady ze zájmu jsem se tady vyslechl vlastně tady pana ředitele Stonu a líbila se mi tam jedna věc, že vy vlastně se snažíte se přesvědčit své obyvatele o tom, že vlastně vyhovujete nebo máte certifikaci, která vlastně poskytuje to samé, no, přibližně to samé, a snažíte se přesvědčit obyvatele o tom, že by jim certifikace PFC mohla dostačovat. Takže tady bych chtěl nabídnout vlastně všem dřevozpracovatelům. Jsme celosvětově nejrozšířenější certifikační systém. Po celém světě máme certifikováno 313 milionů hektarů lesů. A chtěl bych dřevozpracovatelům nabídnout, že se pokusíme společnými silami třeba přesvědčit vaše obyvatele o tom, aby jim dostačovala certifikace FSI. Naším spojencem se v tomto stal třeba i pan europoslanec Zdechovský, který vlastně se to snažil řešit trošku jiným způsobem, podal podání ke generálnímu ředitelství pro hospodářskou soutěž, aby vlastně se v rámci Evropské unie přezkoumalo to, zda společnost IKEA neporušuje nějaká pravidla, no, respektive nediskriminuje své odběratele v jednotlivých členských zemích a nestaví tady nějaké mimocelní bariéry. Teď to asi nemělo asi valného, nebo nemělo to asi takový velký potenciál, že by v tomto byl úspěšný, ale nicméně byl to hodně takový vstřícný krok, že se vlastně tady postavil za zpracovatele dřeva, za nábytkáře, kterým vlastně se snažil vyřešit ten problém tím, že když by vlastně tento řetězec odebíral nebo ustoupil od svého striktního požadavku na FSC certifikaci, tak by vlastně odpadl tento problém dodavatelům společnosti IKEA v České republice. Bohužel třeba v rámci komunikace jsme se několikrát dotazovali, ne třeba přímo já, ale různé lesnicko-dřevařské subjekty, co třeba nábytkáři dělají pro to, aby vlastně třeba řetězec IKEA od tohoto požadavku ustoupil. Bylo odpověděno, že vůbec nic. A pan Zdechovský, když jsem se s ním bavil, tak vlastně byl velmi překvapen, když třeba tady od pana Lukeše dostal e-mail za Asociaci českých nábytkářů s tím, že ho žádáte, aby vlastně ustoupil od soudního napadání společnosti IKEA, jaká je IKEA skvělá, kolik toho zpracovává, kolik zaměstnává lidí, jak je technologicky vyspělá, jak skvěle platí a tak dále. Já si myslím, že jo, byl bych rád, abyste to
Nebo tak to je samozřejmě vaše věc, ale jako z logiky věci by mi připadalo prozíravé to hrát trošku na obě dvě strany. Tak a ještě tady, ještě si můžu zareagovat, třeba pan Fanta tady vlastně zmiňoval v rámci studie nějaké posouzení. Zaznělo to tady několikrát, že nemáme třeba nevím, kvantifikovatelný požadavky. Dotknu se tý asi nejčastější taky citovaný, a to je ponechávání mrtvého dřeva, stromu na dožití a tak dále. Standardy, české standardy PFC jsou připravovány v rámci jednání technické komise. V současné době je tam 16 zástupců plně z různých oblastí, vysoké školství, neziskové organizace, vlastníci lesů, zpracovatelé a tak dále. No a všichni tyto lidé dospěli taky konsenzuálně k tomu znění těch standardů tak jak jsou. A třeba když se vrátím k tomu mrtvému dřevu, tak my samozřejmě zohledňujeme informace, které jsou veřejně dostupné, a to jsou třeba informace z Národní inventarizace lesů, kdy vlastně víme, že v průměru v českých lesích se vyskytuje na hektar 25 metrů kychlových. Jsou to 8,6 metrů kychlových hroubí, 4,2 metrů kychlových pařezů, 7,5 metrů kychlových slabé větve, 4,5 metrů kychlových souše. Jo, takže z tohoto důvodu třeba nemáme ve svých standardech řešeno to, kolik přesně má vlastník lesů ponechávat dříví na hektar. No, dále tady bylo zmíněno, vlastně, jak jsme se postavili k tomu ke kauze Steinhofer. K tomu bych dodal jen to, že PEFC certifikace celosvětově je jediný certifikační systém, který využívá mezinárodně uznávanou nezávislou akreditaci. PEFC je členem International Accreditation Forum, v České republice je naším partnerem Český institut pro akreditaci, a takhle to vlastně probíhá ve všech členských zemích. A přímo k té kauze Steinhofer, tak vlastně byl k tomu vyzván jako k činnosti certifikační orgán, který vydal certifikát společnosti Steinhofer. Byl k tomu přizván i lokální akreditační institut a vyzvali vlastně subjekty, které veřejně prezentovaly nějaké skutečnosti, kde dochází k porušování kritérií trvalého udržitelného hospodaření a tak dále, nelegální těžbě. A oni se do tohoto řízení nepřihlásili. Jo? Takže vlastně oni neměli co posuzovat, oni nemohli odebrat certifikát na základě toho, co proběhlo v médiích. Jo? Takže to já bych se ještě mohl věnovat o tom, o zavádějících informacích o certifikaci jaderné elektrárny a o tom, jak tam byly prostě předloženy úplně falešní dokumenty a tak dále, ale to asi není na pořadu dne. Takže to se nestalo tady. Ne, to se nestalo v České republice a nestane. Takže děkuji, jenom tolik jsem si dovolil říct PEFC. Tak, já děkuji panu řediteli. Asi já bych si dovolil zareagovat na dvě vlastně věci, jednak k panu Zdechovskému. My jako asociace považujeme tuto aktivitu za aktivitu pana Zdechovského směrem k Evropské komisi za absurdní. Je to v podstatě takové divadlo, asi určené nějakým voličům tady u nás v Čechách, protože celé to obvinění společnosti IKEA je naprosto absurdní. Druhá věc je, co dělá AČN, aby IKEA přesvědčila, aby odstoupila od svého požadavku. Já si dovolím vám odpovědět, že nedělá asociace vůbec nic a naopak IKEA v tomto podporuje. My jako asociace jsme od samého počátku byli postaveni, takže velmi pozitivně hodnotíme ekologické aktivity a prezentujeme naše členy
a výrobce nábytku jako morálně velmi na výši. Společnosti, které mají skutečně odpovědnost a mají odpovědnost i vůči životnímu prostředí. U nás v České republice platí velmi tvrdé ekologické standardy a je tomu tak, že jsou to voliči, kteří si tyto standardy svými volebními postupy vlastně zvolili. Takže ten konečný zákazník skutečně chce a žádá ekologický výrobek. K tomu prostě tohleto je prostě formováno trhem. A jako to, že jsou nějaké nařízení, nějaké zákony, jsou, ano. Tak, jelikož se asi blížíme ke konci, tak já bych poprosil teda pana Erbra, který se hlásil, velmi krátce. V rychlosti promluvím. Já teď chci promluvit jako člen výboru životního prostředí Pardubického kraje, kde jsem členem. Tady si musíme říct jasný fakta, které zazněly. IKEA, fiskální rok 2019, nebo půlka roku 2019. Nový standard, když se všechno podaří, půlka roku 2019. To dává našim firmám, nabídkářským a vyhrávským jasně najevo, že ten standard už se vlastně stihne. A z mého pohledu, jako zaměstnance, bývalého zaměstnance na pozici revírníka z České republiky, kde jsem působil téměř 10 let a vím samozřejmě, co to je odkorňování, tak mimochodem, tak i z toho pohledu, z těch standardů, tak si myslím, že pro většina kolegů bývalých to nebude problém a co jsem to konzultoval i s některými kolegama z lesních zpráv, z lesních zprávců, na který byl vlastně i vytipovaný podle mých informací, tak by aktuální standard by samozřejmě nebyl problém. Tady je otázka, a tím vás souhlasím tady se všema řečníkama, že si vytváří, že vlastně teďka dochází na těch standardů k nějaké komunikaci o vytvoření určitého komfortu, vyjasnění určitých věcí a to k tomu směřuje. Takže z mého pohledu, kdybych já byl výběrník, tak ten závěr očekávám, že se zlepší, ale z mého hlediska teď je třeba učinit ten krok a z část lesů certifikovat. Samozřejmě národní parky mají 36% certifikovaných všech území a státní lesy nemají nic, což bych chtěl říct, jenom že národní parky, národní parky není cílem, aby produkovali nějaký přerov samozřejmě. Že? Takže to si musíme uvědomit, že ten cíl národní parku je přece někde jiný. Tak, blížíme se skutečně ke konci. Poslední minuta, pan Bučera. Prosím vás, chviličku ještě hlas z lesa, hlas z plenéru. Tak, FSI nás neparalizuje. Žijeme hospodařně. Já jsem si tady udělal poznámek, padlo toho tady moc. Otázka těch benefitů. Benefity. Požíváme od našich odběratelů certifikovaných FSI. Spolupracujeme tady zde přítomným Lukavcem například. Možná o to FSI je možná určitý postoj k tomu lesu, určité nastavení těch hodnot, protože tady možná vzbuzuje takové vášně. Mně se třeba líbí ten celostní přístup. Je tam ta složka sociální, ekologická a hospodářská. Pan Fanta tady mluvil o tom, že potřebujeme práci pro venkov a v tomhle se skutečně já se na těch obcích pohybuji a když těm lidem práci dáte a zaplatíte ji, to je zásadní věc, musíte ji zaplatit, tak podpoříte ten region. Tak a to asi možná. Dobře, já děkuji. No ale fora už... Dobře. Ráda poprosila, protože poslední slovo má mít žena. Jenom velmi, velmi pragmaticky. Mluvíme tady o té zaměstnanosti. Vy víte všichni dobře, jak nízká zaměstnanost nebo nezaměstnanost v současné době je. My za Lesnicko-dřevařskou komoru nyní velmi usilujeme o to, aby se nám podařilo získat v rámci zahraničí
zahraničních pracovníků, přes 6 tisíc pracovníků, kterých se nám nedostává. Takže prosím, jako buďme teď realisti a stojíme teď v té situaci, ve které jsme my teď s hospodářskou komorou, s agrární komorou, velmi usilujeme o to, aby se sem do republiky právě na řešení kůrovcové kalamity a následného zalesnění dostalo přes 6 tisíc pracovníků. To bych chtěla říct jako jednu poznámku a druhou ještě k tomu věci tvrdému tlaku a lobbingu směrem k Lesům České republiky. Lesy České republiky neobchodují dřevo napřímo, to znamená, pokud bychom vlastně uvažovali o certifikaci FSC pro státní podnik, musíme současně i uvažovat o tom, že v rámci toho celého řetězce bude potřeba certifikovat také všechny službové firmy, tak, aby se to dřevo dostalo do firmy, jejichž zástupce tady máme. Děkuji. Tak, já děkuji za tento příspěvek. Asi, aby se certifikovali všichni plošně, to je asi něco, co my jako asociace nechceme. Ale to tady naráží asi na nějakou daleko složitější problematiku, která není předmětem tady tohoto semináře. Jako asociace bychom na závěr tohoto semináře chtěli vydat usnesení, kde požadujeme, aby do konce letošního roku 2018 bylo certifikováno systémem FSC 10% plochy, kterou obhospodařují státní lesy. Jedná se o přijatelnou výměru, přijatelnou výměru v rozloze přibližně 150 000 hektarů. Vy, kteří jste se zúčastnili tohoto semináře a máte zájem naše usnesení podepsat, tak tady mám možnost podpisu a samozřejmě věříme, že tato akce i vaše podpisy nám pomůžou přesvědčit odpovědné orgány k tomu, abychom zajistili dostatek FSC suroviny pro naše výrobce a pro náš průmysl, k tomu, aby nejenom tedy přežil, ale aby i prosperoval a aby mohl dál pokračovat ve svém poměrně vítězném tažení na zahraničních trzích. Dovolte mi vám poděkovat za vaši aktivní účast, za, myslím, plodnou diskuzi, vám, kteří jste prezentovali svoje zkušenosti a svoje společnosti, též velmi děkuji za vaše příspěvky a budu se těšit na setkání s některými z vás a na to, jak budeme společně problematiku FSC řešit. Děkuji a naschledanou.